Dobré odpoledne. Já bych rád zahájil přednášku Pierrovu, která se bude týkat v oblasti, o které nevím vlastně vůbec nic, protože podle mě o tom grálu nevíme téměř nikdo nic. Máme o tom úžasný představy, takže já se do toho vůbec nebudu montovat. A když jsem dneska ležel ve vaně a četl jsem cestu, tak jsem si říkal, že by bylo možná dobrý, než nějakým způsobem složitým mudrovat před tou přednáškou, tak by bylo možná dobrý, kdybych se s váma podělil o to, jak jsem tu cestu začal po páté číst od začátku zase. Protože já jsem tam narazil na takovou věc, kterou jsem si neuvědomil při těch předešlých čtyřech čteních. Totiž ten hlavní hrdina, který nastoupí v Paříži do kupé vlaku a začne vyprávět svůj příběh spolucestujícímu, který vlastně netuší nic, o co jde, a tak nějak jako utrpně chvilku to tak jako vnímá, říká si, no tak jo, tak dobře, ale postupně ho to začne vtahovat do děje, tak já jsem si neuvědomil totiž, že při těch předešlých čteních já jsem tolik nevnímal tu postavu, která vypráví. Já jsem se soustředil na ten děj a vůbec mi nedošlo, že právě tady v těch červených kapitolách, které jsou vlastně ještě teprve v té základní čakře, kde vůbec se všechno rozvíjí a začíná se uchopovat to fyzično a začíná se popisovat, co se vlastně kdy dělo, tak to já chápu, aspoň kdyby to tak nebylo, tak mě neberte za slovo vůbec. Tak tam je zajímavý totiž to, že ten člověk, který tam vlastně nasedá do toho vlaku a ten příběh líčí, neví vlastně, co se svým životem, co si s tím počít, nedává takhle, neví, nedává mu to celý smysl. A v tu chvíli vlastně najednou zjišťuju, že to je ten začátek a že ta novela je vlastně neuvěřitelně zajímavě napsaná v tom smyslu, že když nevím, co se sebou, a začnu číst něčí příběh, samozřejmě tam najdu spoustu paralel, není-li to vůbec jako celkově příběh skoro každého, kdo tady vůbec v Čechách kdy žil, tak myslím si, že je dobrý se občas rozpomenout na to, co bylo. A musím teda říct, že ten, kdo to napsal, ať to napsal kdokoliv, no, jestli to napsal Pierre nebo nějaký jiný pisatel, kdo s ním v tu chvíli mluvil, nebo společně určitě, tak je to neuvěřitelně zajímavý vhled, protože já jsem si říkal, jak tohle to by se dalo přetlumočit, protože ta cesta, jak jsem dřív říkával, novela svížná, přečtete to za noc, to všechno platí. Ale na druhý, třetí čtení už to pořád zpomaluje víc a víc. A já jsem se dneska nedostal dál než na stranu 40 někde na první čtení a už tak mě to hodně nasytilo a mám o čem přemýšlet, protože zatímco na konci té knihy je to objevení, je takové to nadšení, ta cesta někam. Jo? Proto mě vlastně dneska došlo, jak je to důležitá kniha pro ty, kteří tak jako neví, tak nějak jako pobíhají a už by něco, ale já vlastně nevědí úplně co, protože tam je taková ta ďábelská lest, kdy ty lidi vždycky říkají, když se třeba mě ptají, no jo, já bych to dělal, ale řekni mi jak začít. Jo? A to je právě to kouzelné slovíčko, to jak. A to se prostě musí začít něco dělat. A mně se na tom líbí, že ten Pierre nějakým způsobem záhadným vypíchnul tu minulost tak, že se mi fakt jako rozjasnilo v tom, co se nám tady dělo. A teď marně jenom přemýšlím, jak to vlastně udělám s tím čtením, protože nechci vás ani znudit, ale nechci to ani proběhnout. Já jsem si totiž uvědomil, že když jsem nedávno četl něco z knížky, tak to bylo hrozně rychlé. Když jsem si to potom poslechl, tak bylo to takhle, tak jsem si říkal, to není ono, tohle ne. Tak si říkám, já bych chtěl přečíst kousek, který si myslím, že by se dal tady vsáknout mezi nás, i když to budou asi 4 stránky. Tak já jenom začnu a zkusíme to spolu nějak prožít. Teď jsem si uvědomil, že tohle to se vždycky dělalo v kostelech, že jo, že chlap vylezl nahoru. Tam byla teda veliká výhoda v tom, že takhle řekl, hlejte se, 23, jo, cesta, jeden. Teď mi to ta paralela, chtělo by to nějaký schůdky a hodně zvětšky na toho večeru.
Takže já to zkusím pomalu, mějte se mnou trpělivost, aby to nebylo právě to drmolí. Já si to zkusím užít jak v Ivaně. Ono to všechno z odstupu vypadá jako legrační věc, ale zkuste se vžít do role toho člověka, který je teda v lágru jenom proto, že je žid. A když se poprvé po měsíci může jít umýt a otočí kohoutkem, tak na ní začne syčet plyn. Nebo žijete v Rusku a najednou se máte sebrat a jít do lágru někam na Sibiř. A důvod vám ani nikdo neřekne. Nejvíc vám sdělí, že jste zradil myšlenku velkého Stalina. Ono to možná vypadá, jako bych si nějak divoval v těchto zhubnostech, ale opak je pravdou. Nemůžu zavírat oči před tím, že jsem žil v nějaký zemi, která byla skutečným královstvím lži. Že není celá jedna polovina světa v té lži žila a nic se s tím nedělalo. Vadí mi to proto, že mám najednou pocit, že se mnou v té hře vůbec nepočítá. Já jsem prostě kus. Jedno číslo, které se tady narodilo, odkroutí si těch svých pár let, předá svou energii nějakým cizopasníkům a zase ho spustí do černé díry za prachy jeho rodiny. Vadí mi pomyšlení na to, že těm druhým tam na západě vlastně tahle situace vyhovovala, protože mohli těm svým číslům zase říkat, podívejte se na ně, jako na nás, žijou v bídě a ještě ve lži, jsou pronásledovaný, neinformovaný a nikdy z nich nic nebude. To vy žijete v relativním, všimněte si toho slova, v relativním dostatku. Nikdo vám nelže, máte všechny informace, o kterých požádáte a dokonce i ty, o kterých nepožádáte. A navíc to s váma jde do kopce. Takže pro mě z toho vychází, že jako číslo jedna v řadě... že jako jedno číslo v řadě nemám vůbec šanci nadechnout se čistého vzduchu, pravdy a svobody. Já jsem prostě typický produkt komunismu. Nedůvěřivej, podezíravej, zahořklej a v podstatě závistivej. Tohle ve mně pěstovala minulá éra a vy všichni se můžete tvářit, jak chcete. Já vám stejně nevěřím, že vám jde o nějakou skutečnou změnu. Narodili jste se ve lži jako já. Vyrostli jste ve lži jako já. Krmili vás lhaním jako mě, takže velký rozdíl mezi náma asi nebude. Jenomže vám se třeba ještě chce přetvařovat. Mně už to nestojí za to, protože jsem přišel na to, že život nemá žádný smysl. Už vás slyším, jak nesouhlasíte a hned mi nabízíte miliony smyslů, jenže na ty já vám kašlu a můžu vám klidně říci, že jsem je všechny vyzkoušel a ani jeden mi nic neřekl. Podívejme se na to ale jinak. Až to praskne, bude se mluvit o nějakém osvobození. Co je to za blbost? Jsme snad osvobození od své minulosti? Jasně, že ne. Nosíme ji v sobě. V každém z nás to pořád je. Já nikdy nezapomenu, jak nám na škole přednášeli dějiny komunismu, nebo tu jejich politickou ekonomii. Nemělo to hlavu ani patu. Byly to normální bludy, který navíc učil úplně vypatlaný mozek. A nebo normální svině, která věděla moc dobře, že říká úplný bláboli a přesto je říkala a ještě chtěla, aby jsme to po ní opakovali. Já jsem si třeba při zkoušce dostal do takové situace, že když jsem u jedné soudružky byl po třetí a ona mi prostě nechtěla dát trojku, protože v indexu viděla, že mám jinak samý jedničky, říkala mi nějaký věty a já jsem je po ní měl opakovat. Byly to nějaký tři základní principy, jenže já jsem vůbec nebyl schopen to ze sebe vysoukat. Měl jsem prostě tak silný blok, nakonec mi tu trojku dala, ale byla ze mě nešťastná, jenže tohle byla právě ta hra. Tohle všechno máme v sobě. Většina z nás takhle žila. Přistupovali jsme na ty zrůdný pravidla a teď bychom se chtěli tvářit, jako že to nebylo? Teď bychom chtěli dělat, jako že to všechno byl jenom takový divný sen a my už jsme se z něho probudili a všechno bude v pořádku, protože od nynějška jsme konečně svobodní? Jenže když se dívám pořádně na všechno to dění kolem sebe v republice, která prý už není socialistická, tak je mi z toho zase zlé. Protože my už jsme si tak zvykli na tu šaškárnu, že bez ní prostě žít neumíme. Všechno to má nový jména, ale takhle je pořád stejná. A jedna věc je snad ještě horší. Už nám nikdo nenamlouvá, že o nás nějak stojí. Předtím se nám pořád nějak pomáhalo. Mohli jsme se spolehnout, že velký rudý bratr nás nechá padnout. Nás nenechá padnout. On je tak dokonce ruský bratr, já vůbec nevím. Já jsem si představil toho rudýho bratra. A teď jsme se ocitli v džungli, kde každý bojuje sám za sebe.
Ovce, které se bály každého zašustění, někdo vyslyšel v jejich nářku a otevřel jim vrata do divoký džungle. Tohle totiž Pierre popisoval už dřív, já jsem to totiž úplně nepochopil. On říká, žili jsme jako v zoologické zahradě a pak někdo jenom otevřel ty klece a vypustil nás do džungle, ale předtím nás na to nikdo nepřipravil. Ovce se teď bojí nejen všech těch dravců, který tam někde na ně zaručeně číhají, ale ještě navíc se taky bojí jedna druhý. Jestli náhodou ta jedna už nemá dohodu s vlkama, že jim jako bude hodit ty druhý ovce až pod nos a oni, že jí za tu službu nezadáví, nebo aspoň ne hned. Možná, že vás to už nebaví. To doufám, že jo, ještě. Možná vám to právě při tom, to je právě při tom monologu, takhle on to tlačil do toho spolucestujícího, jo? To je právě to vyprávění, který on do něj tlačil a ten spolucestující ku podivu právě se na to naladil a začalo to strašně zajímat. Možná vám to připadá, že jakože vás chci zbytečně strašit, nebo že tady ukazují jenom ty špatné stránky, nebo si řeknete, že je to takový zavlasy přitažený a zveličený, ale já to vidím sám na sobě. Když si chci vzpomenout, jaký to opravdu bylo, tak najednou, jako by mi někdo říkal, že se pletu, že to bylo jinak. Jako kdyby moje paměť byla potažena nějakým filcem a ten mi prostě nedovolí vybavit si určitý skutečnosti tak, jak doopravdy byly. A nebo když už se mi podaří si to vybavit, tak je k tomu hned přidaný komentář. Buď si připadám, že jsem tehdy musel být úplně padlej na hlavu, anebo si zase připadám jako hrdina a někdy dokonce zase jako kolaborant. Když říkám, že jsme žili ve lži, myslím to vážně. A když říkám, že máme tu lež v sobě zakořeněnou, taky to myslím vážně. Nebo je to vůbec konec. Jenže právě to je ten obranný systém. Když vám řeknu, že život nemá žádný smysl, hned se vám vybaví plnou smyslu, který život má. Mám třeba jednu takovou vzpomínku. Psal jsem písemnou maturitní práci z českého jazyka. Vždycky jsem psal rád úvahy, a tak jsem si jako téma vybral jeden výrok tehdejšího prezidenta Soudruha Husáka. On se tehdy vyjádřil v tom smyslu, že o mládež je dobře postaráno prostřednictvím Socialistického svazu mládeže. Tady je průser, že se to dotklo zrovna Pierra, protože Pierre je analytik a potřebuje v tom mít jasno. Takže to začal hned analyzovat, to se mi strašně líbí, on analyzuje úplně všechno totiž. Nic zlého netuše, pustil jsem se do úvahy, avšak pouha. První, co jsem si uvědomil, že SSM je formální záležitost, která se krom vlastního prospěchu nestará o nic a už vůbec ne o mládež. Pustil jsem se tedy do úvahy o tom, co vlastně opravdu mládež ve své většině dělá a vycházelo mi, že tráví čas na zábavách, v restauracích, že se předčasně opíjí, předčasně souloží, předčasně ejakuluje a předčasně rodí, žení se a rozvádí. Nemá kam přivést rodinu, není o ní tedy vůbec postaráno. Bráno suma sumáru byla to jednoduchá fakta, jakože jedna a jedna jsou dvě. Tudíž naprosto logicky z nich vyplynulo, že soudruh prezident se mýlí, a to taky byl výsledek mojí úvahy v té maturitní práci. Odevzdal jsem ji s čistým svědomím a těšil jsem se na vyhodnocení, protože jsem s výsledkem svých úvah si byl víc než spokojen. Jenže vyděšená profesorka si mě zavolala k sobě do kabinetu a strach jí jenom koukal z krátkozrakých očiček, když mi sdělovala, že nemůžu do písemky a navíc ještě maturitní psát, že soudruh prezident se mýlí. Celkem logicky jsem jí namítl, že je to přece pravda a že jí tam navíc podkládám vše argumenty. To jsem si ještě myslel, že opravdu je potřeba vše podkládat argumenty. Ona mi ale odtušila, že jsem dostal trojku a mám být rád. Vůbec jsem nechápal, proč bych měl být rád. Ona to nejspíš považovala, jak mi teď dochází, za statečný čin. A kdo ví, možná to skutečně bylo od ní hrdinství, že mě hned nepráskla. Případ měl ovšem ještě zajímavou dohru. Při ústním zkoušení jsem si vytáhl šťastnou shodou okolností Jiřího Ortena, který mě jako básník oslovil až někde uvnitř mojí duše. Takže nemusím ani dodávat, že předseda maturitní komise se během mé řeči probudil. Když jsem pak odešel z místnosti, žádal po mně klasifikační stupeň číslo 1. Jenže ta koza profesorka mu řekla, že nemůžu dostat jedničku, jelikož jsem měl z písemky trojku. On se rozhořčil a prohlásil, že chce tedy tu písemku vidět. Protože nemůže věřit tomu, že někdo s takovým zájmem o kulturu
by mohl nějak špatně napsat maturitní práci. Profesorka se tedy nejspíš pěkně zapotila, když odešla pro tu písemku a cestou mi napadla spásná myšlenka, že tedy se ta moje práce jako ztratila. Tím zachránila mě i sebe. Tak mi to alespoň vylíčila na maturitním večírku, když jsme se poprvé a naposled společně opili. Takže průser na průser. Ta doba, jak je tady vylíčená, tohle je taková vlastně nejsložitější, nejtemnější část, kterou jsem tam jakoby našel. Ty ostatní věci už jsou naštěstí potom mnohem zajímavější. A jestli by někdo měl chuť se do toho ponořit, protože mám pocit, že jakmile je tady někdo narozený jako Čech, tak tohle všechno máme v sobě. O závistí něco víme, o práskačství něco víme. Když dneska jdeme na úřady, tak já se vždycky jenom modlím, aby ten člověk, který tam se mnou bude jednat, když už tam musím jednou za čas, aby to byl víc člověk než úředník. A vlastně si myslím, že pokud se ta cesta nějakým způsobem dostane do našich srdcí, místo toho všeho, co si tam ukládáme ve formě těch strachů a ve formě těch právě nějakých zvláštních vlastností. Já vám jenom řeknu takovou vsuvku malou, právě ohledně těch vlastností a těch emocí. Já jsem jenom pouknul na asi 10 minut cirkusu Humberto, protože se mi to nějak připletlo, vlastně protože já se koukám na YouTube, na té velké televizi, co máme pouštět si tam, co potřebuju, ale když si tam něco hledám, tak napřed předtím tam skočí televize a byl tam cirkus Humberto, byl tam Hanzlík. A říkal jsem si, já na to kousek kouknu. Byla tam taková dramatická scéna, kdy se tam vlastně jednají o tom, jestli ten Hanzlík bude ředitelem toho, direktorem toho cirkusu, jestli mu to ten starý předá a teď mu nutil tu svoji dceru, aby to zůstalo v rodině. Já jsem to kouknu, jako koukal na to nejvíc 10 minut. A hrozně jsem se u toho cítil zle, vlastně, když jsem to nechal na sebe působit. Protože jsem si uvědomil, že ta naše minulost celá je nějaká zvláštně protkaná jakýmsi nátlakem, takovým nějakým zvláštním pokrytectvím. Něco se říká mezi čtyřma očima, něco se říká oficiálně, takže se žijou ty dvě verze nebo pět verzí a tak dále. A myslím si, že ono to potom hrozně komplikuje život nám, našim dětem a celkově budoucím generacím, že se potom špatně dýchá. Ono to nemusí být jenom politická věc, jako tady byla popsaná, ale krásně tady podle mě Pierre zachytil ten průser toho, co vlastně bylo to žití za toho socialismu. Mně třeba bylo úplně jedno, že není toaletní papír, tak jsem se utíral lopuchem, jo. Ale nakonec se ten papír sehnal nějaký, nebo babička měla noviny. A vlastně říkám si, že nejlepší, co já můžu říct o těch knihách, konkrétně třeba o té cestě, je, že je to kniha, která velmi laskavým způsobem ukazuje, jak může člověk změnit pohled na tenhle svět. Jo? Kdy z jako vlastně takového stavu, kdy neví, co má dělat, neví, kam má koukat, se postupně nějakým způsobem díky tomu, kam se může, díky úrovni svýho vědomí, to není zadarmo. To není tak, že si přečtete knihu a je to záruka, prosím vás. To je stejně jak s acylpininem, jo? Nebo s jiným práškem. Někomu úžasně pomáhá, protože on je na to naladěný, a někomu ne, někomu to prostě tak neví. Ale mám radost z toho, že ta cesta, když to řeknu úplně pěkně od toho nejprimitivnějšího, že je barevná. Protože to přelaďování, já si uvědomuji při tom čtení, jak se pohybuju od té červené přes oranžovou, žlutou, až potom do těch fialových výšin. Baví mě to naladění, protože zhora je víc vidět, je tomu víc rozumět. A když jsem včera říkal svůj zážitek právě s těma knihama paní, kterou znám dlouhý léta už v bance, přes přepážku ji znám, už se známe hodně dobře, občas jí právě dám ten kamínek a i přesto, že tam je potom fronta, tak vedeme chvíličku nějaké rozhovory a ona mi říkala, víte, co se mi stalo? Já jsem přestala lpět na tom, jak ty věci mám naplánovaný a spíš sleduju, co vychází a co nevychází. Už se nervuju se svojí dcerou, nehandrkuju se svým bývalým, teď má novýho přítele nějakého, jestli jsem to tak pochopil asi rok.
najednou se jí vyjasnila ta tvář, protože třeba jsem si všiml, tak třeba před 2 lety už byla fakt utáhná, bylo to fakt jako špatný s ní. A ona přijala ten princip, který tady právě nějakým způsobem je popsaný a naznačený. A najednou jí bylo mnohem líp. Takže já proto jsem propagátorem těch knih, proto jsem si tady dovolil sebrat kousek vašeho času tímhletím čtením, protože nádhera, se kterou ty knihy jsou psané, je taková, že já vlastně každým dalším čtenářem jsem hrozně nadšený. Tak, dobrý odpoledne. Milan mi teď připomněl včerejší rozhovor, který jsem měl u nás ve vesnici s naším hospodským, kterýmu se stala ta úžasná věc, že musel jít do vězení asi na rok a půl. Hrál si rád s policajtama právě na kovboje na Indiány. Kdo dobře sleduje tuhle realitu, tak ví, že v určitém smyslu kovbojové vždycky vyhrávají, ale v jistým jiným smyslu kovbojové vlastně nikdy vyhrát nemůžou, nakonec vždycky vyhrávají Indiáni, i když musí jít do toho vězení. A ten hospodský, protože tam bručel rok a půl, tak než tam odcházel, tak mi říkal, hele, já ty tvoje knížky jako, je to těžký pro mě čtení, ale no, já si je tam vezmu všechny. A já jsem se ho na to včera zrovna ptal, jako, co mu teda tam ty knihy dali. A on mi říkal, hele, takhle ti to řeknu. Ten Ignor, já jsem ho začal učit 4x. Dokonce jsem nikdy nedošel. Ale jako jo, jako, vím, že se k tomu musím vrátit. Vím, že to je nějaký kopec, který musím ještě na něj vylíst. Cesta, výborný. Jako, to fakt bylo dobrý. Jo, jako, cesta byla dobrý. Pak on, ta psychologie souhlasu, on ji označil nějak, skoro jako kdyby řekl, něco je ten Immanuel Kant, jo, nebo něco, já si možná v průběhu toho by si dal vzpomenu, jak on to označil, protože to bylo prostě neuvěřitelné. Jako ve smyslu takového nějakého, jako kdyby řekl prostě ten manifest nebo něco takového. Řekl, to jsem nežvejk. Pak jsem tam ukázal, když jsem se ho na to víc ptal, že on chudák, skončil těsně před kopcem, jo, před tím vrcholem, že tam je, že půlka té knihy je dlouhý úvod, řekněme poměrně obsáhlej, nesnadnej, kdy se snažím toho čtenáře zasvětit do kontextu, a to je samozřejmě nejtěžší, nejkomplikovanější. Tam on chudák jako dospěl, ale kdy mohl začít číst konkrétní kapitoly, už ten konkrétní jako tvar, tak to on tak to už jako nedal. A možná tam měl ruce trochu díl. Ale říkal, o tom Indiánovi říkal, to byla moje Bible. To byla Bible, prostě. To jsem myslel. Když jsem byl v hajzlu, to jsem vždycky odebřel, mě stačilo si přečíst 4 věty a už jsem byl zpátky sám sobě. Tak to mě vlastně nadchlo, i mi to řeklo víc lidí, že na tom Indiánovi je zase jedna velká výhoda, že fakt se ho strčíte do kapsy a můžete za 5 minut, který byste normálně promarnili třeba nějakou zlobou na zpoždění vlaku, tak se můžete přeladit na toho Indiána v sobě a asi to chyba nebude. Takže a potěšilo mě, že i teda náš hospodský, který není jako složitý člověk, ale je velmi inteligentní, ale prostě nemá nějaký, není to Immanuel Kant, ale má velký cit pro tyhle ty věci, tak on to prostě měl na to čas, nechvátal a mohl se do toho vnitřit. Dneska bych byl rád, kdybychom zaměřili svoji pozornost na jedno téma, který je poměrně obtížně uchopitelný. Tu přednášku jsem nazval Legenda o svatém grálu, přesně tak, jak se jmenuje kniha od Emmy Jungové. Ona je tam jako spoluautorka uvedená Marie Louis von Franz. To z toho důvodu, že Emma Jungová tu knihu psala přes 20 let, psala jí vlastně skoro celý svůj aktivní život, má činak jako utírala zadky malým dětem, dětí měli celkem dost. A určitě víte, i dneska to tak je, že mužům se tyhle věci realizují líp než ženám, že mají kromě toho ještě, jak říkají Číňani, ty velké povinnosti, které nemusí hledat. Jakmile žena ještě tyhle povinnosti začne hledat, tak to potom je už jako jiný problém. Ale kromě těch povinností, které žena hledat nemusí, tak může ještě hledat svoji duchovní a duševní realizaci. A ta Emma Jungová musela žít velmi zvláštní, specifický život. Já jsem
Když jsem dostal do ruky tady tu knihu, což už je velmi dlouho, koupil jsem si ji hned, jak tady u nás vyšla, tak jsem byl vlastně ohromený. Já se přiznám, že mám rád, když někdo knihu píše dlouho, protože je v ní uložená ta zkušenost, je v ní uložený ten čas a je v ní uloženo to přemítání, jakási kontemplace, jo? Něco, co ten člověk do ní ukládá, vlastně jakýmsi druhem té koncentrovanosti. A to v té knize opravdu je. Dokonce jsem si říkal, že kdybych byl v takové té debilní situaci, že by mi někdo řekl, hele, musíš teďka dožít ve vyhnanství někde na pustém ostrově, ale můžeš si sebou vzít jedno CDčko, tak by to byl určitě Miles Davis. Můžeš si sebou vzít taky jednu knihu, jenom jednu. A já si myslím, že tohle by byl jako horký adept na tu knihu. Jo. Protože kromě samozřejmě toho, že Jung otvírá různý okna a velmi hluboko jimi proniká do toho vesmíru, což samo o sobě je famozní, přiznám se, že ta odpověď na Joba, o kterém jsem tady mluvil minule, to by byl teda taky hodně vážný adept, jo? Asi bych měl dost těžký dilema. Ale tady ta kniha je silná v tom, že jí píše žena, která za svým mužem jako nijak duchovně nezaostává. Dokonce jsem někde slyšel, že prý, když u nich byla návštěva, tak Emma Jungová si dávala veliký pozor, aby neřekla něco jako moudřejšího než ten její manžel. Protože to v hostech budilo rozpaky. Čekávali od toho mistra silný, hluboký věty. A tady paní, jako co přinesla čaj na stůl, tak se nebude přece vyjadřovat ke smíru. Takže prý si na to, když jako měla tyhle zkušenosti, tak už si potom dávala na to veliký pozor. Ale ten svůj potenciál, tu sílu, vložila do tady té knihy. Ona napsala ještě jednu knihu, která myslím, že v češtině ještě úplně nevyšla, alespoň o tom nevím, možná, že jo, já o tom nevím, kde se právě věnuje animě a animovi. A údajně to je nesmírně zajímavě jako stvárněný materiál, kdy na jedné straně jsou nějaké úvahy a hnedka na druhé straně jsou ty praktické doklady, jo, citáty a odkazy. Legenda o svatbě. Takže chtěl jsem jenom upozornit, že tahle ta kniha, kromě toho, že se zabývá tím tématem, který samo o sobě je velmi, velmi, a troufám si říct, že dneska ještě aktuálnější, než v té době, kdy ten příběh vznikal, tak je žensky celistvá. Jo? Jak asi víte, ten muž si vezme tu jednu krabici a to prostě prozkoumá až do dna. Pak možná ještě někam trochu dál, ale asi ne do větší šíře, spíš do té hloubky. A ta Emma Jungová to bere ještě do té ženské šíře, do té celistvosti. Takže je to občas jako velmi, velmi zajímavý. Dokonce jsem tam někde, no asi to nenajdu, ten citát, ale potrhával jsem si tam věty, které se mi zdály, že jsou vzkazem Emmy Jungové jejímu manželovi. Možná tajně doufala, že si to taky přečte. Jeden ten citát byl famózní, že nevím, jestli to víte, Jung vlastně celý život, když překonal svoje problémy, které byly poměrně intenzivní, ale on je překonal tím, nejenom tím, ale také tím, kromě toho, že otevíral svět archetypů, tak taky zavedl oficiální poligamii, což není úplně, teda což je samozřejmě běžný způsob. Jako terapeut mohu říct, že to je naprosto běžný způsob, kterým se jako vyrovnáváme s realitou, ale málo kdy je to oficiální. Dost často je to spíše skryto zrakům partnerů. A mělo by to být skryto i zrakům ostatních lidí, což často není. Ale Jung se s tímhle tím zase tolik nemazal, on to udělal otevřeně. A ona tam právě má krásnou větu, kdy říká, že právě ten primitiv tomu muži nalézá naplnění svého erotu v polygamii, zatímco zralejší duch by to našel v té monogamii, což není úplně dosažitelný ideál, ale přesto zajímavé je to. Rád bych byl u toho, jak vám tady Milan přišel pár dostavců, kdyby ta Emma Jungová řekla, hele, nezlob se, mezi kávou a zákuskem
bych ti ráda přečetla kousek ze své staré studie o svatém grálu. Takový odstaveček, kdyby tě to zajímalo, Karle. Rád bych u toho byl. Takže i po téhle stránce samozřejmě ta kniha je nesmírně zajímavá, protože od osobní roviny se samozřejmě nemůže úplně nikdo prostit, to by bylo i směšný, kdyby se o to pokoušel. Ale pojďme se teda zeptat. Legenda o svatém grálu. Je to téma, který je fascinující a troufám si říct, že málo témat, který se s náma tahnou minimálně 2000 let, tak kdo ví, jestli ne, ještě déle. Málo těch obrazů, málo těch témat je takhle zprofanovaných a málo z nich tolik lidí skutečně totálně zblblo. No? Možná, že si ještě vzpomenete na film, který si myslím, že není až tak strašlivý. Ta šifra mistra Leonardo, to je relativně kloudnej pokus prozkoumat nějaký téma způsobem, který samozřejmě je banalizující a vulgarizující, bohužel s tím se nedá nic dělat, protože dneska lidi koukají pouze na to, kde někdo někoho honí. A snaží se nějak zabít. Jo, taky někdy se koukají lidi na to, jak někdo honí sám sebe, ale ještě raději na to, jak někdo honí někoho jiného a teď ten před ním utíká, různě se schovává a do toho ještě musí vymýšlet nějaký takový právě ty šifry a ty věci, jakože jakoby to byl odkaz na nějakou inteligenci, přičemž s inteligencí to vlastně vůbec nesouvisí. A ještě to sugeruje nějakou domněnku, dokonce prý ve Vídni mají to Longinovo kopií, leží tam někde, za vitrínou. Hitler ho scháněl, všichni ho hledali, grál taky všichni hledají, jo. Možná si myslí, že když najdou grál, tak se ho jako za vitrínu a nevím, co potom se vědět. Já bych chtěl vědět, právě mě by zajímal ten příběh toho člověka, který opravdu najde ten grál, fakt ho má, jako, tak ho postaví někam a co potom, jako, jo. Čekáme na ten zázrak, čekáme na to, co to přinese. Takže samozřejmě, že obrovské množství toho materiálu, který je přinesen tomuto tématu, je zvláštní pošetilost, která mluví o tom, jako by to bylo nějaký konkrétní předmět, jako by grál měl být konkrétním předmětem. V tomto filmu, nevím, jestli jsem dobře pochopil, co tím ty autoři vlastně mysleli, no, někdy je to takový složitější se vyznat v těch jejich zákrutech, těch jejich úvah, ale nakonec, možná, jak říkám, jsem to nepochopil, ale zdálo se mi, že tím grálem je vlastně lůno té ženy, se kterou spal Ježíš a který potom přivádal na svět jako ty další potomky, jo. Darwin by se určitě radoval a v genetických laboratořích zcela jistě by zkoumali, jako, jak správně to propojit vajíčko s tím spermatem, aby tohle lůno mohlo dál přenášet ty potomky, ale nechci to úplně zesměšňovat. Domnívám se, že je to někde na půli. Aspoň mluví o nějaký, není to úplně jenom myšlenka, je to taky jako nějaká nádoba, je to taky nějaký, něco to obsahuje, ale přesto si troufám říct, že to, kam zaměříme svoji pozornost, je skutečně duševní a o duchovní podstaty. Jestliže mluvíme o grálu, pak musíme mluvit v té symbolické řeči. To znamená, že je to nějaký druh nádoby. Ale tato nádoba vlastně neznamená nic méně než nějaký koncept. Je to zvláštní, když zkoumáte sny moderních lidí. Všude, kde se objevuje nějaká nádoba, dneska jsou to i auta. I auto může být takový grál. Člověka někam veze. I ono vlastně reprezentuje jakýsi koncept. Pojetí, jo, nějaký druh pohledu na tento svět. To je vlastně ten grál. Jo, to je vlastně to, co bychom takhle mohli chápat. A pak je tu ještě množství předmětů, které s tím grálem nějak souvisí. Ale pojďme teda od začátku. Nejdřív bych asi stálo za to říct, že tyhle ty příběhy se začínají objevovat v době křesťanské. Zhruba kolem roku 1000
1100 až 1200. Je to poměrně velký množství, právě fantastický, že ta Emma Jungová tam uvádí veliký množství materiálu. Ona vychází zejména z toho, já to budu říkat tak, jak se to píše, Chrétien, je Francouz. To je pro ní jeden z nejzajímavějších autorů. Pak tam má toho Wolframa a toho de Borona. To jsou pro ní takový hlavní autoři, ze kterých ona jako koncipuje celý ten svůj koncept. Zajímavý je, že se tyto příběhy o Grálu objevují v téhleté době. Proč? A pojďme si přiblížit, aspoň velmi schematicky, jo, protože kdybych tady měl zacházet do detailu, tak si myslím, že nám ujedou vlaky až do neděle do rána. Ten příběh je vlastně poměrně prostý v tom svým základu. Existuje tady nějaký hrdina nápadně připomínající českýho hloupýho Honzu, nějaký Perceval, to je jedno, jak ho budeme označovat. Jehož otec je mrtev, jehož dva bratři jsou také mrtví, ale proč? V boji s nějakým pohanským protivníkem zemřeli jednoho dne jeho dva bratři, jeho otec byl zraněn. A protože ze zármutku a taky z určitýho druhu zklamání už se nechtěl těch bojů dál zúčastnit, tak se i se svojí ženou a stihletým svým synem stáhli do lesa. Tedy mimo civilizaci, do prostoru kontemplace, do prostoru přírody, do toho prostoru, ve kterém se člověk noří sám do sebe. Není jako odváděn od sebe a není zatahován do peripetií, kterých ta civilizace samozřejmě plná. Velmi krátce na to ten otec umírá, protože jeho zranění bylo nevyléčitelné. A tak ta matka se stará o svýho syna, hloupýho Honzu, Parsifala, a pokouší se ho udržet co nejdál od ideálu, kterému tehdy lidé sloužili, a to byl ideál rytířství. Mě by stejně zajímalo, jaký ideál máme dneska. Ty chudáci před těma tisíci lety měli aspoň teda ideál rytířství, což znamenalo nějaký druh charakteru, ochrany dam, boj proti zlu, ochrana slabších, čest a charakter. Můžeme se tomu dneska klidně usmívat, ale pro lidi tehdejší doby to skutečně byl ideál. Bylo to něco, co pro ně něco znamenalo, něco velmi významného. Samozřejmě, že se proto leckdy obětoval život. Ale fakt si občas kladu otázku, jaký obraz má člověk dnes oproti tomuto primitivnímu obrazu rytíře. Jaký? Já tu otázku radši nebo hele, za kdy tě to zaujalo, viď? Já o tom přemýšlím od rána do večera. No. Třeba ty to budeš už vědět. Vy už to rovnou víte. No, tak mě přijde, že dneska už je to hodně jako individualistický, že prostě každý má tu představu nějakou. Samozřejmě nějaký ten s tím, tak má jakoby tu svoji, tu hlavu, která se mu prožívá jakoby nejvíc, ale věřím tomu, že tady část lidí má furt toho rytíře. Prostě je to opravdu, můžeme si vybírat. To je dobře, já samozřejmě z tohleto taky doufám a asi by ten svět vůbec nemohl existovat, kdyby tady přece jenom nebylo něco, co... Americký vůbec. To je pestný, taky jak jsme byli pioníři, že jo, pak jsme plávali svazáci. Taky můžete být bankéř, nebo já nevím co. Ale... Snažím se vysvětlit, že doba, o které mluvím, byla velmi zajímavou dobou, zvlášť jako při zpětném pohledu. Protože ono, když žijete v určitém druhu přítomnosti, jakože my teď žijeme tady, ono, když se potom někdo bude o tom bavit za 200, za 300 let, tak on vám to řekne. Jo, to byla ta doba, to bylo takhle. Jo. Často člověk dělá nějaký kroky v životě a teprve za 10 let, když je hodně bystrej, zjistí, co to jako dělá, k čemu to bylo, jaký to bylo smysl.
Takže při zpětném pohledu, ano, my se na to můžeme podívat takhle, ale přibližme si to na ten příběh jenom ve zkratce. Percival vyrůstá ve světě své matky, to je vždycky poměrně nebezpečný, protože matka se snaží toho svého syna udržet pokud možno, k tomuhle má samozřejmě velmi dobrý důvody, všichni kolem už jsou mrtví, tenhle ten poslední, který zbývá, mimo ten meč, mimo tu zbroj, jo? Mimo ten boj, mimo tu realizaci. To jako zdá se docela jde, docela nějakou dobu, do chvíle, kdy Parsifal v lese potká rytíře, který v životě neviděl. Tam takhle jedou, ptají se ho na cestu, kvůli se jako dostaneme do Plzně na zastávku. On vůbec jim na to neodpovídá a ptá se, co to je tohleto, co to máte tady? To je kůň. Ale jak se dostaneme do Plzně na zastávku? A tady to, to máš co? Jako to, to, to je meč. To je na co je meč? Jako. To je boj. A jak se dostaneme teda do té Plzně na tu zastávku? A tady to, co máš na sobě, no, to je zbroj, to prostě rytíři mají zbroj. Takovýhle rozhovor mezi nimi proběhne, rytíři nakonec mávnou rukou, odjedou někam úplně jinam. Proto to ještě nejsou. Zatímco Percival se vrátí domů s jednou jedinou myšlenkou. Nechci už nic, než být rytířem. Jo? V tomhle smyslu to připomíná všechny ty pohádky o tom hloupým Honzovi, o tom prostáčkovi, který tak jako je tak dlouho tupý, až najednou se zvedne a začne něco dělat, poněvadž ta představa ho něčím zvedne právě z té živeře. Ačkoliv jeho matka ho zdržuje, on už vůbec na ní se neohlíží, nakonec ona mu řekne, no tak samozřejmě těžko se mohla čekat něco jiného, když jsi z tohohle rodu, když vlastně toto je tvoje krev, a tak mu aspoň teda požehná, odchází pryč, ani se neotočí. Zajímavý je, což na tom příběhu je skutečně fascinující, že v podstatě hned poté, co on se vydá na tu cestu, se mu rovnou otevře to, co všichni hledá. To znamená, on tak jako putuje, dalo by se říct nějak jako bezcílně, samozřejmě, že ještě předtím rovnou dojde na dvůr krále Artuše. Asi víte, že příběhy o králi Artušovi jsou velmi rozšířený, reprezentují přesně ten ideál, o kterém jsme tady mluvili. Je taky zajímavý, že ten stůl, ten kulatý stůl, u kterého ty rytíři sedí, tak je pozoruhodný, že tam ty jejich ženy s nima nejsou. Jsou tam jenom ty rytíři. Jo. Už ale sice mluví se o rovnosti, ale že jsou z toho trošku jako vyškrtnutí. Takže tam sedí jako sobě rovni, tam on se objeví, hned tam přijde v takový zvláštní moment, král Artuš je takový jako otřesený, protože jeden rytíř, říká se mu červený rytíř, mu ukradl pohár ze stolu a vínem, který bylo v tom poháru, potřísněl jeho ženu a odjel. V tuto chvíli tam přichází ten Parsifal, tohle zjišťuje, celkem za to moc jako nepřemýšlí, dokonce ještě mu ten Artuš svěří nějaký meč. O tom meči se hodně často hovoří a říká mu, tohle je meč, který tě učiní neporazitelným, avšak pozor, může se v boji zlomit a spravit ho může pouze ten, kdo ho vyrobil, nikdo jiný. To už tam je symbolicky nesmírně zajímavý téma. Proč jenom ten, kdo ten meč vyrobil, ho taky dokáže spravit? A co se tím mečem vlastně myslí? K tomu se pak třeba vrátíme. Každopádně Parsifal si meče ani nevšimne, sedne na kolo a jede. Dostihne se do rytíře, nějak ho prostě porazí, ani neví jak. Vezme si jeho zbroj, od té doby se mu říká taky červený rytíř, vezme si jeho zbroj a putuje. První kroky, který udělá, jsou taky zajímavý, takový jako nesmyslný, objeví se najednou je ve stanu, tam je nějaká dívka, on jí uloupí polibek, ani netuší, že její přítel jí za to vyžene.
a už dnes nechce s ní nic mít. A do toho, řekněme, Parsifal bezcílně bloudí, naštěstí objeví nějakého takového učitele, jak to tak bývá, a ten ho konečně začne zasvěcovat do toho tajemství, do toho umění, do toho, co to teda ten Vikýs opravdu je. Nějakou dobu ho takhle školí a on potom si už připadá dostatečně jaksi kompetentní k tomu, aby se teda vydal na to, čemu se říká quest, to znamená na to dosažení toho mužství. Je zajímavý, že tady ten obraz je skutečně všude přítomný po celé planetě. Někde jsem četl, že muž se stává mužem, když podstupuje Odysseu. No, když podstupuje Odysseu. Konec konců ten quest, kterým prochází ten Parsifal, Odysseu nápadně připomíná. To v některých svých aspektech. Takže, on se nějak tak vydává, dalo by se říct tak trochu na zdař Bůh. A zajímavý je, jak to tak někdy bývá, když přijdete poprvé v Las Vegas do toho kasína, hodíte tam takhle $1,000, tak odejdete se 100 000, pokud nejste úplně mimo a neprohrajete tam další 400. Nejdřív se prostě daří. Jo, tomu, kdo o tom nic neví, kdo nechápe vůbec žádné souvislosti, velmi dobře se mu daří, tak i Parsifal ani neví jak, se najednou ocitne na dvoře krále. O němž se ukáže, že to je král Grálu. Vidí ho už předtím jako král rybáře, který tam někde chytá ryby, ptá se ho na cestu, on pošle do toho hradu, on tam teda přijde, je přijat. V některých příbězích teprve tady dostává ten meč, někde ho dostane od krále Artuše, někde teprve tady. Účastní se hostiny, ve který je nesen grál, to proces je velmi zajímavý, je nesen grál, tedy zlatý pohár. Asi víte, pro ty, který to zajímá, že tady ten grál je vlastně odvozený, ta nádoba je odvozená vlastně buď od poháru, který poprvé používal Ježíš při poslední večeři. Mimochodem, nevím, jestli znáte takový ten vtip, který si myslím, že není úplně špatný. Jak někdo říká tomu Ježíšovi, jestli jakoby přišel zase jako na večeři, a on říká, ty já asi teďka na nějaký po té poslední večeři byl tři dny mrtvý. Takže tam někde ten obraz toho poháru, ze kterého on vlastně rozdával víno svým partnerům, těm apoštolům. Potom se říká, že Josef z Arimatie, který ho potom sněl z kříže a odnesl ho do hrobky a zavalil ho tím kamenem, tak ten do tohoto poháru chytil jeho krev, zachytil tam jeho krev. Odtud je vlastně tento pohár a ten je nesen jakýmsi procesím, přičemž zázračným způsobem, což je zajímavý, je to jak keltský, tak galský motiv, který se velmi často opakuje. Někdy ho můžete vidět i v českých nebo našich pohádkách, který má ale většinou germánský původ, takový ten šátek prostři se, jo, ubrousku prostři se. Takový to, co jako sítí vlastně všechny. Každý dostane to, co mu chutná. Takže grál prochází mezi lidmi, je tam nesen, často na stole se zeleným ubrusem, jako by to byla ta matka země, jako by s tím byla vlastně propojená. Je nesen mezi lidmi, každý dostává jídlo, který má rád. Přičemž samotný král, kterýmu ten grál jakoby patří, je živen pouze hostí, on vlastně už jídlo vůbec nejí, je takhle produchovněný. Zároveň s ním kopí, to je to Longinovo kopí právě, který má na svém hrotu kapky krve, někdy se ta krev ještě sbírá, zase znovu do nějaký další nádoby. Pak je tam nesen nějaký talíř, nože, určitý předměty, který ta Emma Jungová vysvětluje jejich význam. Taky se k tomu dostaneme. Zajímavý je, že Parsifal, který se toho zúčastní, by se velmi rád zeptal, co to znamená. Jako co se to tam děje? Jak je možný, že takhle jako prochází ten grál a takhle se objevuje to jídlo? Jak se to děje? Proč ten grál sytí lidi? Jak se mu slouží? Jak je to možný?
Co znamená to kopí? Kde se to vzalo? Co je ten meč, který je nesen vedle? Někdy je zlomený, někdy je celistvý. To je, těch příběhů je, těch verzí je velmi mnoho. Podstatný je ale to, že ten Parsifal se na to nezeptá. Z toho důvodu, že ten je učitel, jsou taky různý verze. Buď mu to říká matka, nebo obtěžují lidi otázkama. Případně mu to říká ten učitel. Neptej se lidí na tyhle věci, o kterých taky třeba neradě mluví. A tak Parsifal se na nic nezeptá, i když by právě chtěl. Z konvenčních důvodů se nezeptá. Takže to celý, vlastně celá ta hostina je ukončena, on usíná, ráno se probouzí, všechno je pryč. Hrad je pryč, král je pryč. A on tak mluví, jako tam v lese, zase zpátky. Emma Jungová si myslím, že velmi dobře vykládá tady ten motiv, jakože se jemu rovnou otevřelo to nevědomí. Rovnou byl vlastně u cíle. Je to podobné, jako když někdy člověk ve svém mládí už rovnou vnímá ten ideál, pro který se přišel, pro který se sem narodil. Ale neumí ho ještě uchopit, neumí ho ještě tvořit. Proto potřebuje vlastně od něj být znovu vzdálen a hledat si k němu tu cestu, často strastiplně. Mezitím král Artuš hledá Parsifala, poněvadž si říká, kde on vlastně je. A tak dojde ke zvláštnímu setkání, že Parsifal opustil hrad Grálu, aniž by se dozvěděl, co se to tam vlastně děje, aniž by se dozvěděl, proč je král zraněn, protože to bych asi měl zdůraznit. Je to tam zdůrazněné v několika, vlastně ve všech verzích, zase v různých formách. Král Grálu byl zraněn pohanským protivníkem, kopím, skrze obě kyčle. Takže trpí nevyléčitelným zraněním, který mu nedovoluje ani sedět, ani stát. Proto si někdy krátí čas rybolovem, proto někdy bývá označovaný také jako král rybář. Mimochodem, chtěl bych tady jenom do závorky uvést jednu z nejlepších verzí současné moderní kinematografie, kterou možná znáte i přesně pod tímhle názvem. Král rybář, kterou natočil Terry Gilliam, myslím si, že je geniální. Že v určitý zkratce, v určitý náznakovosti je fantastická. A v podstatě se moc nevzdaluje od tohoto výkladu. I v tom smyslu, bohužel je to tam taky, že se tam opravdu jako bojuje o nějaký pohár, který někdo, nějaký milionář nebo miliardář má někde ve svý knihovně, ale svým způsobem se zdá, že tam je to přece jenom, má to tu dobrou paralelu teda s tím nějakým těžkým psychickým onemocněním. Je tam velice, velice zajímavě uvedení do těch souvislostí. A když se vrátíme k tomuhle příběhu, který, jak říkám, se objevuje někdy kolem 11. a 12. století, najednou Parsifal se znovu setkává s Artušem, který se ho ptá, tak co, jak seš daleko na svý výpravě? On mu vypráví o tom, co zažil. Král Artuš je překvapen, že se tady objevuje nějaká nádoba, nějaký grál. Do toho však vstoupí, oni tam říkají, jako šeredná žena. Temná trošku. Černou magii v sobě nesla. Která řekne tomu Parsifalovi, protože se nezeptal, jak se grálu slouží a co vlastně znamená, tak tato země upadne ještě do větší zkázy a zranění krále Grálu se nevyléčí. Takže budeme všichni na tom ještě hůř, než jsme na tom byli předtím. Parsifal na to reaguje tím, že se zhrozí a řekne, tak to jsem teda vymňou. Od této chvíle nebudu spát dvakrát na stejném místě, dokud se znovu nedostanu ke grálu a nezeptám se teda na ty otázky. Pak následuje velké množství složitých peripetií, které mají velmi zajímavý symbolický význam, ale já si myslím, že bude dobrý, když teď se na trochu zastavíme a opravdu jenom velmi letmo, říkám třeba vás nějak jako
inspiruju k tomu, že si tu knihu přečtete, poněvadž je to teda neuvěřitelný. Jo. Já jsem teďka strávil lední půl roku a znovu jsem se ubezpečil o tom, že asi bych si ji fakt vzal, ten ostrov. Je čím pomalej se čte, tím je lepší. Ona se tam, ta Emma Jungová, zastavuje u toho, co ten grál vlastně znamená, co znamená to kopí, co znamená ten meč, co znamená ten talíř, co jsou to ty nože, jo? Každý má nějaký svůj význam v celém tom procesu. Možná, že bychom si nejdřív měli říct, proč se vůbec tenhle příběh objevuje v této době a proč má, jak jsem zdůraznil, dost vážný vazby ke křesťanství, k tomu ale, který nebylo jako úplně oficiální. Jo, to nebylo křesťanství, který by se žilo v těch kostelech, který by bylo to, co by mělo takovou tu svoji legitimitu. Naopak, jo, byly to příběhy, které se spíš vyprávěly někde jako bokem, takový ty jako zvláštní, tajuplný, zrušující. Proč je král grál zraněn kopím pohanského protivníka? Nevyléčitelně. Dokonce je tam někde řečeno i to, že když je měsíc v rohu, tak král je studený jako led. Tehdy je to kopí přikládáno králně a jenom ono z něj vytahuje vlastně ten jed. Ten jed se potom seškrabává právě nějakýma nožema. Je to jediný způsob, jak krále aspoň ulevit, když už toho zranění nelze vyléčit. Když o tom vlastně uvažujeme, tak se nedá. Je nutno připustit, že to musí mít nějaký vztah ke křesťanství. Nepochybně. Protože ten příběh, i když má pohanské kořeny, tak na sebe nabírá křesťanský prvky. Dokonce ten Josef z Arimatie, ten přímo, že v jednom tom příběhu se říká, že on byl ten, který sněl Ježíše z kříže, on byl ten, kdo zachytil tu krev a on byl taky ten, kdo s tím grálem potom uprchl. Právě někde do Anglie. Dokonce někde je ten příběh tak zajímavý, že on, ještě předtím, než Josefa z Arimatie nějak jako taky zničili, tak to strčil do nějakého sudu. Tím sudem to plulo po nějaký moři a vyplivlo to někde v Anglii. Tam to ku podivu se dostalo do nějaký palmy a v té palmě to prostě rostlo. Jo, ty příběhy jsou strašně zajímavé v tom, té symbolice, která jakoby přes všechny různé nahodilosti vede k nějaký fatálnímu vyústění, jo? Jako by to bylo nevyhnutelné, jako by byl nevyhnutelný tady ten zvláštní příběh. Zdá se, že všechno nasvědčuje tomu, že ten král, protože když se ptáte, co znamená král, tak je to dominanta nevědomí. Proto bych se taky ptal, jaká dominanta nevědomí je dneska. Jo? Nevíme to, jak říkám, za 300 let to možná lidi budou vědět líp. Ale v té době to zcela jistě bylo křesťanství. Zcela jistě dominanta nevědomí, určitý úběžný ideál, ke kterému lidi směřovali, bylo následování Krista. A samozřejmě, že těch prvních tisíc let, kdy fungovalo křesťanství, byl ten ideál Krista zcela charakteristicky okleštěn o temnou složku. Prvních tisíc let křesťanství je ve znamení Krista jako světlonoše, respektive jako čistě světelné postavy, nekontaminované ničím temným. Je velmi zajímavý, nevím, jestli jste tady toho někdy, se vás někdy zaujalo, ale kolem toho přelomu, že křesťanství je pod znamením ryb, a ryba je temná a světla. Ta světlá ryba je ta vztyčená, ona vlastně v podstatě regulérně vládne asi 400 let, zatímco ta temná leží na té ekliptice, tak ona tam je přes tisíc let. Ale dá se říct, že prvních tisíc let křesťanství je zasvěceno světlu, druhých tisíc let křesťanství je zasvěceno temnotě. Protože znamení ryb, který vládne křesťanství, je znamení protikladu temnoty a světelnosti. My tomu říkáme dobro a zlo, jo? Nevím teda proč. Asi abychom se toho tolik nebáli. Myslíme, že víme, co je dobro a víme, co je zlo. Asi možná víte, že křesťanský myslitelé vůbec celý ten problém dobra a zla, myslím, že svatý Augustin to vyřešil velice geniálně, myslím, že trošku komunisticky, že předběh ty komunisty. Páč, on říká, že zlo vlastně neexistuje. Nemá svoji substanci. Zlo je pouhá nepřítomnost dobra.
možná to těm lidem stačilo. No, možná těch prvních 1000 let jim to fakt stačilo. Pak se ale musíme ptát, jak je možný, že v té době, o které mluvíme, se vyskytuje ohromné množství, aby řekli ohromující množství heretických směrů, jo? Kdy řekněme oficiální náboženství je křesťanství, který říká, že Ježíš je samo dobro a měli bychom ho následovat, a najednou lup, kateři, bogomilové, i u nás, jo, s náležitým zpožděním, adamité, všichni ty gnostikové, jo, všichni tyhle ty jako pronásledované sekty, které se chovaly dost šíleně. Doporučuji film, který je teda famózní, natočil ho Luis Buñuel a jmenuje se Mléčná dráha. Velice dobrý film, kde on se snaží přiblížit, jak tyhle ty bohoslužby třeba vypadaly. Jo. Z hlediska oficiální křesťanství byly dost šílený, pláč, se sešli ty lidi v lese a měli právě taky nějakou tu bohoslužbu a potom se prostě sešli na noha a konali orgie. Jako aby opravdu došlo k tomu dobrému jako naplnění, že jo, toho spojení těch dvou principů. Většinou se s těma sektama zacházelo dost šíleně, protože stáli proti establishmentu. I husiti, ty adamity, vypálili. No. Tyhle ty hereze se netolerovaly. To nebylo něco, s čím by ten establishment se mohl jen tak smířit. Tak je zajímavé, že to, jak byl likvidovaný, bylo vždycky velmi brutální a naprosto nekompromisní. Jako kdyby se snažili jako by vykořenit až do mrtě. To je přesně doba, kdy se objevují příběhy o králu. Příběhy o zraněném králi. To znamená, že princip, který vládne, sice vládne, ale je nevyléčitelně zraněn. Kdybychom se nad tím zamysleli velmi prostým způsobem, pak bychom museli říct, že ten pohanský, temný protivník, který zasahuje svým kopím toho krále, je ta pohanská minulost. Jo, je to, co vlastně ta Evropa má v sobě, co ten křesťan se pokoušel vlastně zapomenout, překonat, přesto se pokoušel se překlenout, ale co se mu asi nemohlo podařit. Vy nemůžete odříznout svoje kořeny. Přesto byl k tomu nucen. Když měl člověk slibovat, že se stane pionýrem, tak naštěstí mu bylo ještě většinou 6 let, jako, tak si to ještě neuvědomoval, slibuje před svými druhy, že budu pracovat, učit se a žít v souladu se zákony socialistické republiky. Že něco povídá a není co. Ten křesťan možná na tom byl dost podobně. Byl nucen k určitému typu přizpůsobení něčemu, čemu rozuměl jenom z poloviny. Protože ta druhá polovina, ta temná, ta přírodní, ta instinktivní, byla prostě vytěsněna. Ta se nepřipouštěla. To je ďábel, to je antikrist. To je nutný prostě vymítit. Možná, že realita vypadala tak, že se snažili, aby nic temného je nepronásledovalo. Přesto byli dostatečně pronásledováni anebo fascinováni příběhem o králu, který je nevyléčitelně zraněný. Zranění může vyléčit nejlepší z rytířů, který položí otázku, jak se to děje, co to je. Nápadně to připomíná Andersenovu pohádku, že jo? O tom, jak všichni koukají na císaře a jeho krásný nový šaty. A nikdo si netroufne říct, že ten císař je nahý. Neboť je tam ještě výborná věc. No, ten, kdo ty šaty nevidí, jako, ten je mimo. To je hezký, že jo? Tak jako je to chytrý svým způsobem. Takže musí přijít někdo, jako je ten Parsifal, jo, takový trošku jako prostší, trošku jednodušší, takový bezelstnější. Kdo se teda zeptá? Jinými slovy, ten problém, o kterém mluvíme, je problém skrytý v nevědomí. On je skrytý v nevědomí. Mě to vždycky fascinuje, jo, protože si samozřejmě vždycky, pokud se snažím aspoň trochu si klást otázku, co se to v té současné době vlastně děje, tak si říkám,
asi možná se dá něco najít v těch současných sci-fi tématech. Jo, v těch tématech, které probíhají v tom takzvaném fantasy žánru. A myslím si, že se to zase jako dělí na dvě větve. Ta jedna, tu bych považoval za opravdu totální nesmysl, je samozřejmě mnohem rozšířenější. Je to mýtus o Supermanovi, který umí všecko, levou zadní. Jak říká někde Jung, to je vlastně ten introvert, že jo? Který jehož ideálem je ostrov, na kterém se hýbe pouze to, čemu on to dovolí. Že když Schwarzenegger se objeví na ostrově, tak to je obraz introverta. A se po chvíli se tam nehýbe už vůbec nic. To je jedna úroveň, o které bych řekl, že to je dalekosáhlé přeceňování vědomí. Dalekosáhlé přeceňování toho, co vědomí dokáže, ale zároveň, a to mi přijde teda mnohem zajímavější, jsou tady směry, které taky lidi zajímají, a myslím si, že jedním z velmi zajímavých reprezentantů současné doby je například ten mýtus o Pánovi prstenů, který ku podivu dost lidí oslovil. Nevím, jestli je to i tím, že se nevyhýbá akční prvkům, ale z mýho pohledu se přiznám, že v poslední době, v poslední 2-3 roky, mě úplně nejvíc po této stránce fascinuje nová verze Winnetoua, kterou nevím, jestli to někdo jako zachytil. Já jsem k tomu přistupoval s krajním despektem, protože jsem si říkal, přece nemůže nikdo natočit nic lepšího, než co známe z dětství. A byl jsem v naprostém šoku, když jsem si uvědomil, že nevím, jak je možný, že k tomu přišli zrovna Němci, ale proč ne, že Pán Bůh taky s nimi musí mít nějaký záměr, když se tak těžce zkouší. Že vlastně ten obraz, který oni tam nakreslili, je obraz, kdy si dovedu představit, že bychom mohli se vlastně jako lidstvo vydat, protože ten původní Indián, ten původní Winnetou, ty archetypy jsou takhle vysoko na nebesích a člověk vedle nich je takový jako malý. Je to podobné jako křesťanství. Ježíš je velmi, velmi vysoko, je vlastně nedosažitelný, ať už je to Winnetou nebo Olčetré. Vždycky jsem miloval ty scény, jak oni odjíždí do toho slunce takhle. Ta hudba k tomu, že tohle opravdu mám chlupy stojí na těle. A teď najednou přijde jiná verze, ve který Olčetrhent je takový trochu jako větší pitomec, takový větštější, jako víc dělá ty chyby, Winnetou dokonce používá humor a... No myslím, že v té první verzi absolutně nebylo připustný, jo. Winnetou prostě použil tak pokleslou věc, jako je humor. Všechno bylo jako patetický a takový jako silný, veliký, mohutný. Tady ne, tady to je takový jako daleko více to člověk zmasá z kostí, daleko víc jako připomíná lidskou bytost. Hodně mám rád, tam je tam takový moment, kdy Winnetou je někde připoutaný s jinýma indiánama, oče trhne do té osvobodit. A najednou se a dává tomu Winnetou znamení, snaží se houkat jako sova, načež jeden z těch indiánů řekne, tenhle zvuk jsem v životě neslyšel. A Winnetou říká, to bude můj bratr Olčetrhem, snaží se napodobit sovu. A pak řekne, za chvíli ho uslyšíme, jak se sem plazí. Vlastně v tomhle smyslu musím říct, že jsem fakt jako byl úplně ohromený a nadšený tím, že to božství a to lidství si už podávají ruku. Jo? V tomhletom příběhu. Samozřejmě, když se vrátíme zpátky k tomu grálu, tak i tam najdeme určitý druh analogie. Protože ten Parsifal, který tímto způsobem se snaží dostat k tomu grálu, snaží se vlastně tady musím vynechat asi milion odkazů na to, koho on je všechno příbuzný. Král grálu je buď jeho strýc, nebo on je bratranec nějaký tam. To si radši přečtěte. Hlavně, že nám to doporučuju. Spletitější rodinný vztahy myslím, že nikde jako jsem nenašel. Jo. On je bratr, je zároveň bratranec. Zdá se, že král grálu je jednou jeho otec, podruhý je to jeho děda. Jo.
Opravdu jako není úplně jasný, jak to je. Je jasná jedna věc. Je tam nějaký příbuzenství. Jako by tím bylo naznačený, že ten Parsifal je určen k tomu, že on je k tomu určen. Zároveň je tam ještě mimořádně zajímavá postava, která se velmi často jmenuje Gabán. Nebo Galahad, možná, že znáte ty příběhy od Artušovských stolů, kde, tenhle ten, kde je jako nejbližší pobočník Artušův, který zároveň nejvíc jako selhává. On mu uvěděl tý jeho manželce, že dokonce někde s ní jako má nějaký takový poměr zvláštní a řeší se to tam strašně, protože tím se samozřejmě ta říše uvádí do ne úplně blahýho stavu. Tak je zajímavý, že tady ten Galahad, nebo Gabán, budeme mu říkat Gabán, oproti Parsifalovi je naprosto perfektní. On připomíná toho Vinetua, toho starého typu. Galahad, Gabán je dokonalý rytíř, nemá žádnou chybu. Když sledujeme jeho chování oproti Parsifalovu, tak vidíme, že tam, kde Parsifal váhá, dokonce je jeden nesmírně zajímavý moment, u kterého bohužel, o tom by se dala udělat celá tady ta přednáška celý ten večer, kdy vlastně předtím, než on se setká s tím králem Artušem, tak kolem letí zraněná kachna, ze který upadnou na sníh tři krupě krve. Jemu to připomene jeho dívku. Nevinnost jeho dívky upadne do velmi zvláštního stavu, který nápadně připomíná nějakou hypnózu, polo, snový stav. A ačkoliv ten Artuš za ním posílá jednoho člověka za druhým, neboť se s ním chce setkat a zeptat se ho, jak on na tom je, tak on v tomto divném hypnotickém stavu, jakoby tranzu, není schopný s nikým komunikovat, ale ku podivu teda vyhraje přitom ve všech těch soubojích, protože jinak by to nešlo. Trvá mu to dost dlouho, mezi tím pobije dost lidí, jako, než se probere. Je to zvláštní, no? Ona tam vlastně vysvětluje, že právě tyhle ty určitý chyby, omily, přešlapy, jakýsi nedopatření, jsou pro Parsifala velmi typický a charakteristický. On opravdu víc připomíná toho člověka. Toho právě člověka, který už v sobě má i tu temnotu. Jo, má v sobě i tu slabost, má v sobě nějaký selhání, má v sobě něco prostě normálnějšího. Zatímco ten Galahad, ten je naprosto perfektní. Ten Gabán prostě chybí. Nedělá, je dokonalý a proto ona tam říká, že on je ten Gabán, je to, co má být překonáno. Proto ta budoucnost vlastně je to pro toho Parsifala, pro ličtější obraz. Ne pro toho dokonalého a perfektního, který nemá svůj stín. Je zajímavý, že dost často se v tom příběhu objevují ženské postavy. A to buď partnerský, nebo zase je to nějaká sestra, sestřenice, potom nějaká temná, tajemnice, která mu řekla, všechno si prostě zvoral, kdyby si se jenom zeptal, všechno mohlo být v pořádku. Ukazuje se, že ten Parsifal tak zvláštně variuje mezi stínem a mezi animou. Jakoby se často proměňovala. Jo, stín se často proměňuje v animu, anima se často proměňuje ve stín, což svědčí zjevně o tom, že tato doba ten problém neměla vůbec vyřešený. Mimochodem, dočetl jsem se tam strašně zajímavou úvahu, nevím, jestli jste se někdy dali do souvislosti. Středověk v tomto smyslu neměl právě opravdu vyjasněný vztah k ženství, neboť na jednu stranu žena byla dokonalý obraz ideálu, ale jak jsem někdy se snažil zdůraznit, pokud byla co nejdál od toho hrdiny, nejvíc na balkoně, za závěsem. On tam tři roky takhle čekal, než se závěs pohnul. Pak byl úplně v tranzu. Takže toto, tomu se říkalo dvorská láska. Jo, to vlastně znamenalo ten vztah k té ženě, vztah k ženě jako k idolu, jako k něčemu, co je zbožňované. Nevím, jestli jste někdy něco takového v životě zažili, nepřeju to nikomu, ale bohužel se s tím často setkávám skrze svojí praxi. Jestliže vztah partnerský není vztahem partnerským, nýbrž někdo někoho zbožňuje, pouze ho zbožňuje, je pro něj pouhým idolem nebo pouhou modlou, pak můžete taky vědět, že ta modla je vynesená co nejvejš, aby mohla být svržena co nejníž. Proto je taky zajímavý, že tenhle ten typ té dvorské lásky poměrně rychle
a téměř bez nějakého zvláštního přechodu byl vystřídán honem na čarodějnice. To je právě taky zajímavé. Jako bychom skutečně nevěděli, kde je ten stín, kde je to těžiště, jo? Kde ta temná a světlá stránka se vlastně ve skutečnosti potkávají. A tak ten Parsifal tak jako divně putuje, má takový různý příběhy, někde se přiblíží, jo, mně se líbí tady ten výklad toho právě, kdy on se zamyslí nad nevinností své přítelkyně, když vidí tři krůpě krve na sněhu, jako by skutečně nebyl schopen ničeho jiného v tu chvíli. Jako by se musel ponořit do těch svých pochybností, do otázek, jestli vůbec on je ten, kdo má ten úkol splnit, tak kdo ho může splnit. Po překonání těchto všech peripetií, kterých, kdybyste si tu knihu přečetli, zjistíte, že jich je teda neuvěřitelné množství. A jedna z nejzajímavějších je moment, kdy se Parsifal, potažmo Gawain, protože mezi nimi často není vlastně z pohledu toho vypravěče rozdíl, kdy se konečně znovu setkává s králem Artušem, krátce předtím, než konečně dojde ke svému cíli. A je to přesně ve chvíli, kdy vyzve na souboj někoho, o kom se ukáže, že to je bratr toho krále Artuše, a král Artuš, než dojde k tomu souboji, tak on může. Jakoby se tím pořád naznačovalo, že tento typ přizpůsobení se realitě není funkční. Jung někde říká, že globa, my to někdy zažíváme i jako na představení, jsme to často zažívali, někdy třeba při diskuzích, prostě i když tady bych se tomu ani nevěděl, ale máme tady trochu vzduch, ale když někdy dojde na hustší téma, tak opravdu najednou někdo zezelená a prostě skácí se. Jasně, že proto může mít skvělý vysvětlení, že mu chyběl vzduch, jako nikomu kolem něj ne, jenom jen. Jung sám uvádí nějaký 3-4 příklady, kdy Freud ve přítomnosti asi dvakrát omdlel. No, říká se, že to je ten moment, kdy právě vědomí je konfrontováno s něčím, co je tak silný pro něj, že to musí řešit tím blackoutem. No, jiný řešení tam vlastně není. Odpojí se. Podobně se odpojuje ten král Artuš ve chvíli, kdy se Parsifal nebo ten Gawain má utkat s někým, kdo je vlastně jeho alter ego. Jo, kdy má mít tý konfrontaci. Víte, ono tohle to je samozřejmě velmi obtížný, že? My si to můžeme představovat jako projekovaný obraz. Ale zkuste si představit, že v historii to tak bývalo. Ten král, který reprezentuje ten obraz, jo, který má dominovat vlastně tomu společnému světu, býval ale taky stárnul. Taky býval popravovaný. Dokonce já jsem četl výborný monolog nějakého chlapíka, který předstupuje před faraona, referuje mu o občanské válce a říká mu, když mu líčí, jak ta občanská válka je strašná, a pak řekne, ale ty jsi král, takže ty seš chmělej. To je ten moment. Jo? To je ten moment, kdy to vědomí by mělo být konfrontováno se svým stínovým protějškem, a samozřejmě, tak jako král Artuš, musí omdlít. Neboť je to pro něj trošku silná káva. Nevědomě je to trošku nestravitelný. Ale co je fantastický, ten chrétien, ze kterého ona tam vlastně vychází po celý ten příběh jako z dominantního autora, tak chrétien v tuto chvíli umírá. Ten autor, ten, který vypráví ten příběh, v tenhle ten moment, ještě před tím zanašením, než dojde k tomu osvobození v tom příběhu, tak ten vypravěč ještě k tomu umírá. Jsou věci. To si tak člověk říká, co tam je asi ve hře. Jo? Co tam asi je ve hře. Není tam ve hře nic menšího, než temná strana, který se říkalo Antikrist, nebo Satanael, který doplňuje světelnost toho Ježíše. Neboť bez toho to není takový nějaký úplný. Možná by stálo za to, já to vezmu velmi, velmi, velmi zkrátka, upozornit na to, že ty předměty, které reprezentují svatý grál a které ho doprovázejí, jsou něčím velmi zajímavý. Zlomený meč zřejmě znamená právě zlomený, aspoň když to vezmu hodně jednoduše, zlomený selský rozum. Meč je nástroj analytický. Jo, nástroj, který má být pronikáno v podstatě věcí v symbolickém smyslu.
Jestliže ten meč je zlomený, jestliže se říká, že bohužel se v boji v nejpodstatnějším místě může zlomit a že ho může spravit jenom ten, kdo ho sám vytvořil, pak se tím vlastně říká, že ten selský rozum, který musel být obětován, je nepoužitelný v určitém momentě. V určitém momentě selhává. Jo, tak jako selhává selský rozum, když máte přemýšlet o neposkvrněnosti Panny Marie. Je to složitý. Já mám rozrátem, já to občas odlehčím těma vtipama, jak Ježíš přijde do té vesnice, že tam kamerují nějakou ženu, tak říká jako, co se stalo, proč jí kamerujete? No co, nevěrná svým muži, to se přece takhle dělá. Počkejte, ale jako, vy jste všichni jako bez provinění. Kdo je bez provinění, tak teda ať vezme ten kámen a hází, že jo? Tak ty lidi se tak jako zamyslej, vezmou ty kameny a zahodí je takhle na zem, a češ, pojď někud ze zadu, přijde ten obrovský šup. Jednou ranou zabije tu ženu. Ježíš se otečí a říká, no matko. Takže, pokud bychom připustili, že ten zlomený meč, nebo meč, který se zlomí v rozhodujícím okamžiku boje, je vlastně ten rozum. Jo? Je to určitý druh naší schopnosti dát si věci dohromady, která tváří v tvář něčemu, co nechápeme, anebo čeho je jenom půlka, a přitom se tvrdí, že to je celý, prostě selhává. Prostě to selhává, proto je ten meč zlomený. Zajímavý je, samozřejmě po téhle stránce velmi to kopí. Kopí symbolicky vlastně reprezentuje co si jako intuici. Jo, kdybychom se podívali, jak kopí funguje, tak je bráno od někud někam a má trefit přesně ten terč, jo, tam, kam je vlastně vrháno. Proto se mluví taky o tom, že kopí neviditelného nebo temného protivníka zranilo toho krále. Jo? Jako by tu bylo něco v tomto smyslu. Vydávám se cestou rozumu, který zároveň ale selhává, a přitom moje intuice mi říká, že se tím vzdaluju sám sobě. Ale to si přece nemůžu říct v roce 1100. Když se bavíme o tom, jako jestli trenérky, které měly Ježíš na sobě při ukřižování, byly jeho majetek, nebo ne. Budeme o tom mluvit 10 let, že jo? Scházeli celý koncily a opravdu to řešili, jestli tam byla pomlčka, nebo jsme to taky zažili, že jo? Československo. Ještě v téhle době jsou lidi schopni se o tom bavit, jestli to bude jako pomlčka, nebo jako plus, nebo já nevím, háček, čárka prostě. Jako opravdu je možný věnovat velkou pozornost na prostým nesmyslu. Je to velmi výhodný z hlediska těch, kdo nám vládnou. Takže to kopí, ono určitě víte, že je to odvozeno právě od toho Longinova kopí, který má být tím kopím, který probodlo Ježíšovo srdce na tom kříži, kdy právě vlastně tu krev sebral ten Josef z Arimatie. To všechno je tenhle ten zvláštní druh propojenosti symbolický, kdy kopí je to, co zraňuje, ale zároveň je to, co léčí. To je právě taky zajímavé. Jako by to byla ambivalence tohoto prvku. To, co způsobuje to zranění, je zároveň tím, co zranění může vyléčit. Grál, kdybychom se zamysleli nad tím, co znamená ten grál, tak můžeme váhat mezi dvěma výklady, které jsou přinesem všechny sobě něčím podobným. Za A. Můžeme to brát jako vnímání, můžeme to brát jako to, co jsem řekl, koncept, no, můžeme to brát jako nějaký druh pojetí tohoto světa, ale myslím si, že úplně nejlepší výklad, proto je tam ta fascinace tímhletím obrazem, je takzvaná transcendentní funkce. To znamená ta funkce, která se probouzí ve chvíli, kdy má komunikovat vědomí a nevědomí, kdy mezi nimi probíhá nějaký dialog. Dokonce Jung má nádhernou definici, kdy říká, transcendentní funkce je to, co vzniká ve vědomí, jestliže toto vědomí začne systematicky věnovat pozornost nevědomí. Kdybychom to řekli slovem prostřím, kdy začneme naslouchat své duši.
Jo, když začínáme naslouchat své duši, tak se probouzí transcendentní funkce, tedy nějaký propojení, který může se objevit v podobě toho grálu. Proto by dávalo smysl, že cítí tu duši, že konečně přichází ten smysl, nějaký naplnění, jo, nějaký nasycení duševních potřeb oproti rozkladu a nesmyslu, který můžeme pozorovat vlastně všude kolem. Proto je asi třeba, aby přišel ten hrdina v tomto smyslu a zeptal se, co to je, jak to funguje, jak s tím máme pracovat, co to konkrétně znamená. Jasně, že pak přijde ten druhý v nás, ten pitomec, a řekne, hele, prý to je někde v Egyptě, jako, tak pojedeme do Egypta, tam budeme kopat prostě nějaký díry a vykopeme naftu. Jinými slovy, ten příběh vlastně zřejmě, aspoň, já se k tomu výkladu naprosto přikláním, ten příběh je příběhem zraněného pohanského instinktu, který se pokouší christianizovat se, to znamená dostat se do úrovně, na který vlastně není, a tím se sám se sebou dostává do rozporu. Pro víte, když byste se ptali, proč se tím dneska vlastně vůbec má smysl zabývat, poněvadž ono to může vypadat jako naprosto abstraktní úvahy, tak můžete připustit, že my sice disponujeme fantastickým technickým aparátem, ale zůstali jsme těma primitivama. Je to velmi nepříjemné. Ale vždycky, když vidím, jak tam sedí čtyři lidi kolem stolu a takhle jenom tak se říká, vidíte to? Umíte to používat? Proč tady sedíte spolu u stolu? Víte, jaká je pravděpodobnost, že se ve stejnou chvíli sedí čtyři lidi u stolu? Jedna ku N na miliard tou prostě. V celém tom vesmíru, že ve stejnou chvíli se čtyři lidi sejdou u stolu. To je absolutně nepravděpodobný. A oni tam sedějí, takhle si ťukají prostě. Já nevím, co dělají, ale dělají to. Je to primitiv v nás, který dostal hračku, který vůbec nerozumí, vůbec ji nedokáže používat. Jo. To je ten zraněný král, to je vlastně to neléčitelné zranění, které nelze vyřešit nebo vyléčit nijak jinak, než tak, že se zeptáme, co to je. Já to taky mám hrozně rád, když tam potom přijde někdo, kdo je takový jako jednodušší a primitivnější a řekne, co to dělat? A to mluvím o tom nejméně, jak si to je ten nejnevinnější projev. Jo? Daleko složitější je to v momentě, kdy si sedáte do letadla, nebo kdy máte nějakou bombu a to namíříte přes ten oceán na někoho jiného a řeknete mu, hele, jako, jestli ty neuděláš tady co, tak máš můj plačí to prostě a to budeš koukat, tak to se bych bylo. To prostě nemůže udělat nikdo jiný než primitiv, který dostal do ruky aparát, který mu vůbec nerozumí, který vůbec nechápe, který ho přesahuje, daleko sáhle. To je to zranění. Jo. Zranění, pokud bychom si mysleli, že se nás tady příběh netýká, tak si zkusme uvědomit a doporučuji vám, zejména na to myslíte, když jste v zácpě na dálnici, když do vás pere to slunce a 6 hodin tam čekáte, protože nějaký kreten prostě, co veze jabka, usnul, anebo prostě, co já vím, příliš masturboval, nebo prostě mu hráli moc zajímavý seriál prostě v televizi a vedle něj zrovna jel jiný a zrovna ta koincidence tomu tak chtěla, že oni zacpou celou dálnici v pohodě prostě, jo. A vy někam jedete a stejně nikam nejedete, budete tam stát a rozjímejte o neléčitelném zranění králu a ptejte se, co to je. Co to je a komu to slouží. A k čemu to je? K čemu je to dobrý? Jo? A co si z toho můžu vzít? Myslím si, že ten příběh je v jistém smyslu dneska aktuálnější, než byl předtím, protože tenkrát se těm lidem děl. Oni byli tím jenom fascinovaní. Oni si ještě neuměli. Oni, víte, jestliže ten příběh končí tím, že se konečně ten Percival
opravdu nakonec dostane na ten, zase znovu se účastní tý zvláštní mše, která připomíná vlastně mši v kostele. A on se konečně teda zeptá, co to je, jak se, čemu to slouží, jak to funguje, blablabla, jo. Je mu odpovězeno, klepa je vzrušená, máme konečně happy end, poněvadž jako bez happy endu to je trochu blbý. Jak není happy end, tak to skoro vypadá jako příběh, kdyby byl celý. Tady máme happy end, akorát my jsme zjistili, že jako jsme se dobrali happy endu, ale nevím, jestli první světová válka je nějaký úžasný happy end, jestli druhá světová válka je zajímavější happy end a jestli ta válka, která se chystá teď, jestli to bude ještě jako hezčí, bude to lepší, bude to příjemnější, jako asi jo. Zákupy už nebudou nutný, že už to půjde rychle. Takže ta otázka asi vysí ve vzduchu pořád. Co to je grál, tedy co to je naše podstata? Co to je naše bytostné já? Jak se spojit s tímto bytostným já? Jak komunikovat? Zrovna včera jsem se mě ptala nějaká paní, ale ta otázka byla úplně skvělá. Říkala, tak mi ale řekněte. Já můžu žít v souladu se svým srdcem. Ale co mám dělat na této skurvené planetě? A já jsem mi říkal, víte co, když si necháte zkazit náladu od někoho, kdo dělá něco, s čím vy nesouhlasíte, stáváte se jeho spolupachatelem. A vlastně jste zapomněl na svůj grál. Zapomněl jste na svůj vztah ke svýmu grálu, protože to je to, co můžete ošetřit vy. To je to, co může udělat každý jednotlivec. A dokonce si doufám tvrdit, že čím vědomější ten jednotlivec je v tomto směru, tím bezpečnější je tento prostor. Protože tím vědoměji se k sobě můžeme chovat. A jasně, že si představujeme, že ty ostatní jsou idioti, tak to vypovídá víc o nás, než o těch ostatních. Protože oni ve své podstatě nevíme nic. Takže když bych shrnul celý ten příběh, tak bych řekl asi toto. Jednostranně světelná rovina, která byla pěstovaná 2000 let a ten 1000 let velmi intenzivně, najednou musela být doplněna o svůj temný protějšek. Světelnost Krista musela být doplněna o temnotu ďábla. Teprve dohromady vlastně vytváří to jednotu a teprve dohromady to vytváří něco, co je reálný. Co není vlastně jenom načrtnutý, nebo co není jenom černobílá omalovánka. Protože potom může vzniknout opravdu barevnější svět. A otázka je, do jaké míry se v současné době tomuto světu jsme schopni přiblížit. To samozřejmě, jak říkám, to už je na každém z nás. To, co jsem chtěl především zdůraznit, a ještě to jednou radši zopakuju, je, že jestliže někdo se domnívá, že grál je nějaký konkrétní element, že je to něco, co je potřeba jako najít a nejlíp to někomu ukrást. Takže asi úplně nepochopil symbolický význam toho příběhu a asi nepochopil to, proč ten příběh je tak fascinující dodnes. Proč dodnes vlastně budí zvláštní druh fascinace v člověku a tolik nedorozumění, který je s ním jaksi zpěto. Já jsem chtěl upozornit na ten vnitřní, význam, který v těchto symbolech je. Tak teď by mě zajímalo, co k tomu máte vy. Snažil jsem se to fakt jako osekat na úplně ty nejelementárnější prvky. Já můžu vám říct, že těch peripetí, které tam jsou, je hodně a jsou jako velmi zajímavé, ale to by jsme tady fakt byli do rána. Ano? Dvě otázky byly. Ježišmarja, já neřeknete druhou, tak nebudu říct, no. Ty první. A dobře, zkusíme to. Je třeba, můžu tu knížku dělat? Nemám. Ale je tam potom někde třeba rozebráno, proč konkrétně ten kanál má zelenění ty kyčle. To je nějaká symbolická ještě k tomu... Skvělá otázka, ano. Nebo je to nějaká vazba na mytologii jinou třeba? Ta mytologie je obecně rozšířená. Ty kyčle vlastně, kdyby se na to člověk ptal, co asi můžou znamenat konkrétně,
tak je to zřejmě skutečně ten určitý projev toho, čím se člověk odlišuje od ostatních animálních bytostí, kde se fakt jako vstyčil vlastně. Proto ta endoprotéza je daň tady za to. A nevím, jestli víte, jedna z velmi zajímavých analogií těch kyčlí je i ve Starém zákoně, kde myslím Jákob a Ezau, kdy oni přesně reprezentují, dokonce někde říká Jung, že jakmile se určitý symbol zdvojuje, tak je už velmi blízký tomu, aby byl uvědoměný. Aby jako vystoupil vlastně z nevědomí. To znamená, že taková ta symbolika těch znepřátelných sourozenců, jako je přesně tady u těchto dvou bratrů, jako by reprezentuje ten obraz toho duchovního prvku, který v tomhle případě reprezentuje ten Jakob, a toho, ale Ezau to je ten chlupatej, že? Který měl na to červený, a který taky, když se Jakob rodí jako, tak ten druhý ho drží za patu. Myslím, že první se právě rodí Ezau, on je ten prvorozený, a druhý je Jakob, že? Který ho drží za patu. Jako, čímž je rovnou velmi zajímavě naznačená ta spojitost, a oni potom žijou ten zvláštní druh toho rozporu, jako řekněme, mezi tělem a duší, a když má mezi nima konečně dojít k usmíření, tak mezi nima je, myslím, řeka Jábok, což je taky zajímavá přesmička, a na jednom břehu je Ezau se svýma stádama, na druhém břehu je Jákob, a než se mají setkat, tak celou noc je Jákob pronásledován temným andělem, který mu on vzdoruje a který ho nakonec nezabije, protože ten Jákob vlastně to ustojí, tu konfrontaci, a jelikož svítá, tak ten temný anděl musí zase odejít a na znamení toho, že to vítězství není definitivní, tak ho zraní na kyčli, toho Jákoba. No a když se potom setkají a spojí se, tak z toho tak se přeměnuje ten Izrael, že? To ten, vlastně ten zakladatel toho kmene. Ale to znamená, že tady ta symbolika těch kyčlí je velmi pozoruhodná a vždycky znamená vlastně to též, jako kdyby se tím zdůrazňovalo to propojení duchovní podstaty a fyzické podstaty. Jo? Jako by to byl, já mám rád to slovo šef, ten šef, jo? Kde se tyhle ty dva světy setkávají a kde mezi nimi je vlastně ten zvláštní energetický to rozhraní. To rozhraní. A na těch kyčlích tam je to naprosto zjevný. Proto asi. Ano. Proto asi dokonce jako tady je ještě zajímavý, že byl zraněn skrz obě kyčly. Ano. Ale ono si myslím, že vždycky nemá smysl si tohle představovat nějak fyzikálně. To je vždycky takový trochu neštěstí, když to člověk tohle chce převádět jako do fyzikální roviny. Ale na té duchovní úrovni to skutečně smysl asi má. Protože ono je tím vlastně řečený, že dokud si ta bytost tohle plně neuvědomí, tak je opravdu jakoby kulhavá. Jo, je vlastně ochromená, protože buď převažuje duchovní aspekt, anebo převažuje ten fyzický. Buď je to ten Ezau, nebo je to ten Jákob. Ale aby mezi nimi skutečně došlo k propojení, který mu na východě říkají inkarnace. Jo, že ten duch vstoupí do toho těla. A tím pádem je plně inkarnovaný. Potom je toto zranění vlastně překonáno. A ta druhá otázka? No, ta byla spíš k ty podobě toho rituálu, nebo jak tam prochází vlastně k tomu králi ta snada těch vlastně... Ano, těch předmětů. Mně to takhle teda přišlo, jako, že to je spíš nějaká forma mystéria, než vysloveně vše. No víte, přesně, tam je totiž strašně zajímavý. A ona to tam taky zdůrazňuje, že ono to vlastně zvláštním způsobem připomíná něco mezi mší a pohanským rituálem. V tom je taky ta symbolika, jo? Jako, protože to mluví přesně o tom problému toho zvláštního propojení toho pohana, který má být jakoby překonaný na úkor ideálu, který je ale nedosažitelný. A mezi tím vlastně trochu něco chybí. Že jo? A tak se tyhle ty příběhy, protože oni mají kompenzační funkci, a samozřejmě nejsou oficiální jako retorika je vlastně stavěna na periferii, ale tam si to právě lidi vyprávěli a byli těm fascinovaní. Z těch guru. Takhle to vnímám já, že to propojovalo vlastně ten křesťanský povrch s tím hluboko uloženým rituálním pohanským prvkem. To znamená vlastně
přírodě. Ono to totiž vypadá trošku jako dionýský mystér, jo? Ano. Takový dionýský průvod a v podstatě Dionýsos je pohanská předloha Ježíše Krista, že jo? Bůh, který umírá a znovu se rodí. Přesně tak, přesně tak. Ono dokonce ještě, když jdete dál tady v této úvaze, tak Eliade byl myslím jeden z těch, který první upozornil na to, že se určitý obraz Boha mění právě v momentě, kdy přecházíme na zemědělský způsob existence. Protože do té doby Bůh je zabíjen a reinkarnován v kostech, zejména v dlouhých kostech a lepce, které jsou uchovávané, aby vlastně mohlo dojít ty reinkarnace, zatímco s tím, řekněme, zemědělským způsobem života, je ten Bůh jakoby rozčtvrcen, pohřben a tam někde pod zemí ožije a znásobený vlastně vychází zpět na povrch. Jo. Proto vlastně ta mytologie se skutečně jako dost výrazně odlišuje, ta zemědělská, od tady tý, to znamená, že to, že ten Bůh musí být zabit, obětován, pohřben a znovu zrozen, přichází vlastně se zemědělskými kulturami. Jo, ty kultury, které byly lovecký, ty vlastně ten obraz neznají. A proto taky vlastně v mnoha těch mýtech potom se řeší i ten moment té zimní inhibice, jo, toho jarného návratu života. Vlastně víte, že Demeter, že jo, je vlastně tam tady Persefona, ta dcera musí být jako ukradená tím hádem. A ta Demeter si musí vybojovat to, že aspoň chvíli ta její dcera je teda na povrchu země, přičemž potom na zemi právě si ten Hades bere dolů. Jo. Všechny tyhle ty mýty, které známe a začínají někde v Babylonu, tak řešili hodně ten cyklus, jo, který řešili samozřejmě i lidi předtím, ale ne v souvislosti třeba s úrodou, jo, ne v souvislosti s tím, co zase lidi vypěstují, spíš v souvislosti s tím, jak se pohybuje země, prostoru vesmírný. Je zajímavý, že ta pohledně třeba ta Korea, že vlastně ta Korea, se vstoupí do toho podsvětí, vlastně se hádem, tak se potom v těch mystériích, rozinských mystériích znázorňuje klasem, uvedeným klasem. Ano, ano. A potom je zajímavý, že v křesťanský mši při liturgii se ukazuje oplatka, což je vlastně v podstatě něco podobného. Přesně tak. Ono, já jsem tady nechtěl jít do těchto detailů, oni jsou samozřejmě velmi zajímavý, ale třeba velká debata se tam vede o tom, a chápu, že to pro ty lidi muselo být velmi složitý, že tady mají jako oplatku a kus vína, a to je krev páně a tělo páně. Jak se to stane? Jo, a teď si představte, že upalovali lidi a vlastně je exkomunikovali. Protože ten člověk třeba řekl, ale to tělo páně není v té oplatce. To tam není prostě. Jako nemůže tam být. Ta substance, jak se tomu neodpovídá, jo, tak ten člověk musí být v dobrém případě exkomunikovaný. Jinak ho normálně prostě zprovodili ze světa. Poněvadž právě upozorňoval na tady ten zvláštní rozpor, kdy ten přírodní člověk to neřešil. Pro něj Bůh v té materii byl obsažený, že jo. Ale tady najednou přichází myšlenka, která říká, hlejte se, ono to tam sice jako je, ale vlastně to tam není. Proběhne tam ta transsubstanciace, nebo jak oni tomu říkají, strašlivý slovo. A skrze milost to tam najednou je, i když to tam předtím nebylo. Protože v tom pohanství se normálně běžně pojídá na Bůh, jo? Samozřejmě. To se rozdělá teropagie, že jo, tam vlastně jako se rozprotil, jako symbolicky tam můžel se symbolicky s ním, ale zase jako pojídat Ježíše Krista jako vyloženě bylo to předmět, to už rádi můžu. No když tohle, když vysvětlovali Indiánům, tak ty jsi to byl úplně páv, že jo? Oni říkali, vy nám říkáte, že jsme barbaři, a vy jste viděl lidi. Jo, a teď přesně, já jsem hrozně rád, že to říkáte, protože to se dotýkáme přesně toho problému. Na tom se ten meč zlomí. Na tomhle problému se ten meč zlomí. Neudržíte ho celý. Protože jak to máte udržet celý, prostě, jo? Když vám někdo říká, ten Bůh v tom je, a taky v tom není. Tak kurva, tak je v tom nebo v tom není? Tady? No on tam je, tam není. No. No, tak jako to vám z toho praskne hlava, když tohle máte nějak akceptovat.
A samozřejmě, že člověk potřebuje, já to chápu, já nechci jako tady mluvit proti křesťanství, protože si myslím, že jednak ho nemůžete vygumovat z našich dějin. Řekl bych, že pokud jako v současné době potřebujeme někam dojít, tak k té integraci, jo, k tomu, že tady, tady tu úroveň vlastně překonáme a můžeme k sobě teďka zase připojit toho primitiva. Jo. To si myslím, že je to důležité, protože on jinak, jinak se nenaučíme zodpovědnosti vůči tomu aparátu, který jsme dostali teda do ruky, tím zvláštním experimentem. Já jsem jednou měl sen, který jsem si říkal z začátku, že je dost šílený. Mně se zdálo, že jsem přišel o nohy. Bylo to dost, jako, dost naturalistický, fakt jsem měl jako do půl stehen, prostě ty nohy pryč. Ty doktoři mi říkali, ležte, nehejbejte se, ono se vám to zahojí, my vám pak dáme ty protézy. A mě z nějakého důvodu tahle myšlenka byla úplně proti srsti, nebyl jsem schopný to prostě přijmout. A tak jsem po těch pahejlech prostě se hejbal. Dokonce jsem také pobíhal po schodech nahoru, za mnou nějaká krvavá stopa. I to v tom snu tak zvláštně jako bolelo, ale já jsem si říkal, já to chvíli vydržím a ono se to ochodí. Ono se to ochodí. A samozřejmě, že když jsem o tom snu potom přemýšlel, když jsem se snažil uvést za tyhle těch souvislostí, tak jsem si říkal, ano, asi to je jako ten, ta situace toho současného člověka, který tak dlouho žil na těch protézách. Jo, poněvadž ten primitiv opravdu měl dvě zdravé nohy, jo. Když se dívá, mně se třeba líbí, že se dneska vracejí určitý druhy těch z filmových zpracování, těch právě primitivů, jo. Když je to, když to má většinou debilní nějaký takový rámec, ale aspoň jsou tam rituály, jo, ty vikingové, prostě ty původní, původní obyvatelé, můžete vidět, jak žili, jo. Jako, nebo vidět, aspoň si trochu představit, jak to asi tak mohlo být. A on takovýhle člověk skutečně měl dvě zdravé nohy, protože jednou z těch nohou byl vztah k přírodě, který si myslím, že my už jako vlastně moc nemáme. My už asi ani tu přírodu pořádně neznáme. A druhou nohou byl prostě selský rozum. To jsou dvě dobré nohy, na těch se jako dobře pohybuje. A pak samozřejmě přišlo toto zranění, jo, toto neléčitelné zranění, který řekne, hejte se, tyhle nohy ty půjdou pryč, selský rozum na ten zapomeňte, vztah k přírodě na ten taky zapomeňte, protože vaše tělo je sídlo démonů a prostě něčeho úplně šíleného. Takže to bylo přesně jako v tom snu. Ty nohy už nemůžeš používat, protože prostě už nejseš ten primitiv, který jsi možná jsi byl, ale dneska už určitě ne. Ale neboj se, dostaneš protézy. No. A já jsem si v tom snu řekl, ne, to není moje řešení. Já se radši budu belhat na těch pahejlech prostě. Jo, ty protézy vlastně v tomhle smyslu odmítám, protože se mi zdají, že jsou nepoužitelné. Jsou použitelné jenom na to, jak přežít, ale nejsou použitelné na to, jak žít. A furt potřebuje lepší být jako belhavý prostě mrzák, ale aspoň po světě. Jsou takový zanedbatelný, ubohý, ale aspoň je to moje, nejsou to umělé protézy prostě. Pardon? Uvidíme. Počkáme si. Používání. Oni se dovolu z toho chodí. Tak já bych se chtěla zeptat, jestli Ježíš Kristus v sobě měl nějakou temnou stranu. Pardon? Jestli Ježíš Kristus v sobě měl něco, co temného. A jestli jo, tak ne, jestli ne teda, tak jak to je teda svou jednotu, když teda celek je dobrojízlo. Ono je zajímavé, že právě ten eon křesťanský je pod znamením ryb. Jak už jsem tady řekl, jedna ryba je temná, jedna ryba je světlá, jedna spí, jedna bdí. Ale velmi zvláštní na tomhle zvířetníkovém znamení je, že za ocasy jsou tyto ryby k sobě připoutané. V této knize se několikrát opakuje takové rčení, ještě z dob křesťanství, že tyto dvě ryby, Kristus a Antikrist, jsou jako dva volkové zapřežení v jednom povoze, kteří každý svým dílem slouží k zorání Matky Země, to znamená vlastně přizpůsobení životu člověka. A tady bych raději hovořil o obrazu Krista, protože o tom chlapíkovi
toho víme hodně málo. Víte, co říkali indiáni, že jo? Jo, ale je čistě vědomo, že jo? Jedno jistě historická a co? No, já, víte... Aspoň čekáme, že tam jsou určitě špatně, ale říkali nám, že to je prostě historická... Vy jste s ním mluvila? No a... Tak, abyste mluvili s tou Simonem, kterým ho napsali. Čtu si jejich knihy, které napsali, a věřím tomu, že fakt napsali. Jo, jasně, ale... Co napsali Ježíš, to jsem nečetl. Jasně, ale oni vlastně psali jeho Simone, nebo... Víte, to jsou takové jako věci, které člověk může jako přejímat, jo. Ale mně se docela líbí ta indiánská logika, když za ním přišel misionář, vyprávěl o Ježíšovi, oni ho pozorně vyslechli a pak řekli, takže ty jsi mluvil s Ježíšem, dva se s Ježíšem. Ne, mluvil jsem s Ježíšem. Takže otec tvůj, ten s ním mluvil. Ne, otec mluvil, ten s ním mluvil. Děd, ten určitě mluvil s Ježíšem. Ne, nikdo, koho znám, nemluvil nikdy s Ježíšem. Proč nám o něj vyprávíš? A on jim to řekl. On jim řekl, víte, když můj přítel spáchal sebevraždu, já jsem měl velmi špatný období a Ježíš mi velmi pomohl. A oni vůbec jako kdyby neslyšeli, co on říká, ale slyšeli to líp, než jak on to myslel. Řekli mu, ty přicházíš ze světa, kde sami sebe vraždíte. Bohužel nám se to děje. Už nám nevypráví, prosím tě, o Ježíšu. To je indiánská logika prostě, jo, která je logika, kterou jsme mimo ní přišli. Jo, my jsme ztratili tenhle ten jednoduchý instinkt. A jako to, jestli tady nějaký člověk žil nebo nežil, a jestli se jmenoval Ježíš nebo nemenoval, já jsem opravdu u toho nebyl. Já mám dvě zážitky, kdy ke mně promluvila síla, o které jsem přesvědčený, že je to síla kristovská. Ale ta je univerzálně přítomná v každém člověku. Může být aktivnější nebo méně aktivní, ale nemůžete bez téhle síly vůbec existovat na tomhle světě. Ke mně roka život tě promluvila, ale nemyslím si, že by to byla síla toho chlapíka, o kterém stejně vyprt. Jako kdokoliv jiný, o kterém se na něco vypráví. Takže tomu můžete věřit, nebo nemusíte. Jo? Takže nevím, na co se přesně ptáte. No prostě, myslím, že to vlastně vysvětlil tím, že se nacházely texty a vlastně není dokázaný, že to psali apoštolové, kteří teda šířili Boží slovo. Ptal jsem se na to, že existence člověka, který má v sobě jenom dobro, vyvrací nějakou teorii toho, že to dvě části potřebují dohromady. Přesně tak. Já si myslím, že víte co, já jako psycholog prostě to vidím jednoduše. Pro mě obraz, vnitřní, duševní obraz, je určitá věc, která je naprosto skutečná. Když vám někdo předá myšlenku, vidíte někde tu myšlenku? On o ní nepřišel, vy jste o ní obohacená. Takhle já rozumím jako skloněnému početí. To je pro mě naprosto srozumitelný. Kdyby mi to ten kněz uměl říct i z té kazatelny, budu ho brát velmi vážně. Pokud mi říká nějaký bláboli a obrací a tahá mě, tlačí mě zpátky do středověku, tak se s ním prostě nedomluvím. Víte, nebude to pro mě vlastně jako partner k rozhovoru. A stejný to je u toho Ježíše. Vsadím se s váma o co chcete. Kdybyste mluvila s tou postavou jako takovou, s tím člověkem, byste byla možná velmi překvapena. Mě jednou říkala taková dáma, že se touhle otázkou velmi zabývala. Jak to mají vlastně křesťané s Ježíšem. A najednou byla ve snu na bohoslužbě. Oni se tam recitovali ty básničky, tak to dělali všichni to samý. A ona si všimla stále takhle za nima, že na tom kříži není ten Ježíš právě. Tam jako není. Říká si to jako, kde je? Se otočila a Ježíš tam takhle stál upřede, jako sledoval to. A ona mu říká, ty nejseš na tom kříži? A on, ne, já jsem tam jiný, nebyl, co bych tam dělal. A ona říkala, nebude jim vadit, že tam nejseš. A on říkal to, to oni vůbec jako nepostřehl. Oni mají své starosti. Takhle bych to řekl, jo. Proto mám rád vlastně to, co říkal Jung. Jsem rád, že jsem Jung a ne Jungian. Věřím tomu, že kdybyste mluvila s Ježíšem, tak by vám řekl, hejte si, já jsem moc rád, že jsem Ježíš. Ale jako s křesťanama mě fakt nevypravujte. To není můj biznis. Takhle si to dovedu představit, ale ten obraz, o tom já mluvím.
o tom obrazu, který vzniknul v člověku, nebo byl v něm vytvářen, kdy se mu právě sugeruje, že Ježíš je zbaven všeho temna, všeho zla. Je to sumum bonum, absolutní prostě suma dobra. Samozřejmě, a ještě to je příklad, který máte následovat. Jinými slovy, vše, co ve vás je hříšné, je ďábelské, špatné a je to vaše vina. Tam vidím ten problém. Já bych teda potom jenom chtěla říct, že já jsem vás slouchala, protože já pochopila jsem to, že teda dějiny jsou vlastně historii nevědomí, nebo jak se to vyvíjí, ale jenom jsem vám chtěla říct, že jsem to chápala. Já třeba... Jo. Já jenom na to upozorňuji, že vlastně ta enantiodromie, to znamená ten protipohyb, prostě takhle funguje. Jestliže vytlačíte to kyvadlo příliš doleva, tak jasně, že ten pohyb na tu druhou stranu bude prostě drtivý. A myslím si, že to je problém. Jako když zkoumám takový ten nevědomý problém současného člověka, tak ono, co sice na povrchu tak nevypadá, ale ve skutečnosti my jsme vlastně otřeseni posledním stem a 150 lety vývoje. Člověk je otřesený, protože my jsme vždycky věřili, ať už vědomě, a spíše teda podvědomě, že jako křesťanská obec jsme schopni čelit zlu. Bylo to zvláštní naivní přesvědčení právě tím, že vyzdvihneme jenom ty světlé stránky, ty temné nejraději přisoudíme teda někomu, obvykle nějakému slabšímu elementu, že jo, který hold jako je trošku na to, jako je nechá se tak jako zblbnout. Takže prostě do něj se to dá dobře promítnout, pak když ho strčíme na hranici, tam to spálíme. A myslím, že tak asi 4 hodiny se můžeme cítit dobře. Myslím si, že po 20 minutách si říkáme, asi se jsme to nespálili všecko. Kde to je teď? Jo? Když tohle pozorujete, tak to je velmi, velmi běžný. Jo? Temnoty se prostě tímhle způsobem zbavit nemůžeme. Můžeme ji integrovat, můžeme ji nějak přijmout a můžeme s ní začít komunikovat. Což jako dává asi mnohem větší smysl. Mně přijde zajímavý, že takhle se selhalo křesťanství, protože řekněme to sumum bonum, to absolutní dobro, které jsme měli následovat tomu Kristu, nebylo naplnitelné. Tak v určitém momentě dochází k francouzské revoluci a řekněme, stává se ten člověk sám sebe vykupitelem, že skrze tu technologii on sám sebe přivede k té spáse. Jo. Takže už se nespolíhá na to, že Ježíše Krista byl odhodnutý, protože nebyl sobě integrovat ten smyslí a najednou se takový se nápadní technologie, což můžou být ty umělý nohy, na kterých stojíme a snažíme se jít jako dál v budoucnosti. Ale už je to vlastně jako bez těch našich přirozených noh. Ono, já si myslím, že tam je přesně jedna výhoda toho, co se nevím, jestli je to úplně výhoda, ale v něčem to můžeme tak dát, že to, co děláme nevědomě, zvlášť v této době, ono to tak zvláště před náma mohutní, právě v těch technologiích. Když dneska vlastně se zkusíte na tím jenom trochu zamyslet, tak zjistíte, že je to ten svět jenom dokonale prolezlý a že když jsem o tom přemýšlel, jak jsem si říkal, někdo jsem četl výborný termín, říkají tomu neofeudalismus, což opravdu vlastně znamená, že 0,5% lidí na té planetě skrze ty technologie už jako zotročili všechny ostatní. Děje se to velmi nenápadně, zdánlivě to jako, můžete si vypadat, že můžete si kapcete, že jo, když vám jde autobus a takhle, tak tam jako taky dojedete a nikdo vám v tom vlastně nebrání, že jo. Ale svým způsobem ta manifestace té nevědomosti je tak ohromující, že možná člověku může vyvolat ty hlubší kvality, typu třeba zodpovědnost nebo svědomí. Je to, myslím, jedna z posledních šancí, které ještě máme. A je to možná díky tomu, že jako lehající, jsme na bedně s dynamitem, která vlastně může kdykoliv zažehnout a jako člověk to téměř nemá vlastně ve svým moci, že jo? A tak musí uvažovat, jak si uchová zdravý rozum v téhle situaci, pokud si to teda uvědomuje, pokud je ochoten si to uvědomovat. Takže já to vidím velmi podobně, že vlastně jako by ten osud, něco, co si nejsme schopni uvědomit nebo ochotní uvědomit, tak se to najednou před náma tyčí jako neuvěřitelná vlastně jako monstrum, jo? Vlastně jako monstrum. A člověk si musí klást tu otázku, jak v tom žít. No, já jsem třeba, nevím, jestli to je úplně na to, až se to nebudu říkám, stojí natáčí, takže musím vynechat
by to mohlo někoho kompromitovat. Ano. Tady to se trošku zpomodilo, tyhle celé ty pojmy. Já bych řekla, že ta křesťan, to křesťanství, ne, dneska, co to vypadá, kostelika, tak to jsou slova, to je na bázi rozumu, ale tady není ten prožitek, tam je ta mystika, to duchovno. A ta duchovní část se potom skládá, to je ve všech náboženstvích ta mystika. Jo, i v tom islámu tam má svou mystickou část, svou prožitkovou, která hledá sama sebe, která hledá to božství v nás, protože Ježíš taky řekl, že jsme všichni, když se navráceli Boží, aby jsme moji bratři a sestry, takže my jsme stejně jako ten Ježíš, jo. On byl 40 dní na pouši, tam se zbavoval toho, těch špatných vlivů nebo těch tendencí, ono se řekne spíš jako by tendencí, protože on taky nevylečil každýho, že potom, když mu byl realizovaný, jako když ho osvícený ten Kristus, on taky vyházel ještě z toho chrámu, že taky nedělal všechno dobře, jakoby z našeho pohledu rozumového do té skutky. To bylo ale jakoby harmonický. Harmonie není vždycky jako z našeho hlediska dobro a zlo, podle mě, ale jako harmonie je víc než rozdělení na dobro a zlo. Jo, a buď je člověk přítomný, proto je i v té oblastce, že jo, to je ta hmotná, to naše tělo a opět ten duch, to vědomí, že ten duch je přítomný, takže to bych to takhle jako nějak tak rozdělila. A to těký člověk vzal jako první čakru, že jo, tam je asi ten grál a potom stopák a upravený síla nahoru. Že co se stane, když se napiju z toho grálu, jako v tom Indiana Jonesovi? On se stane nesmrtelný, on získá tu moc, on už nebude nemocnej, no, on bude mít moc a takový právě nejlepší, že jo. By byl, když hládl spravedlivě, ale byl harmonický, aby měl skutky byl rozvícený. A ta otázka? Jo. Ne, to bylo to, asi nebyla otázka, to byla poznámka. Jo, správně. Já to jsem rád, že to říkáte, proto já si tu oplatku dám klidně doma. Já si ji požehnám. Ano. No, já jsem narážel na to, vlastně na ten, myslím, že to je film, takový ten americko-hollywoodský, a mám dojem, že se jmenoval Šifra mistra Leonarda, a měl jsem takový dojem, že tam jeden z těch výkladů byl, že to je to lůdní Máří Magdaleny, do kterého zasel vlastně svoji sílu ten Ježíš, což je jako krajně vlastně neortodoxní představa. Páč Ježíš, já nesli vám řeknu šerifky, které. Když Ježíš měl 32. narozeniny, tak jeho apoštolové přemýšleli o tom, jak ho obdarovat. A říkali, hele, on měl už mu ženu. No, nevíme, jako, tak mu nějakou koupíme, tak mu koupíme takovou nějakou, říkali, hele, tady počkej na mistra. On přijde a on už si bude vědět rady. Tak ho tam poslali za tou ženou a načiš asi za 10 minut ona nahá vyběhla s křikem někde a zmizela někde v poušti. Vyšel takový udivený Ježíš a oni mu říkali, pane, co se stalo? A on říkal, no já jsem vešel dovnitř, tam nemocná, tam ležela nahá na lůžku, tak jsem přiložil ruku na ránu, ta se zahojila. Tak ona tu jako, to je ten zlomený meč, jo. Je to ta zvláštní představa, že prostě podle 33 ta ženu by neměl poznat. Takže v tomhletom filmu se prolamuje tato tabu a mluví se o tom, že právě Maří Magdalena byla z těch jeho učedníků nejmoudřejší, nejlíp mu rozuměla a byla s ním spojená i jako žena. A proto v jejím lůnu vlastně pokračuje ta linie. Jo, takže tam bylo to myšlené, jako že ten grál není žádná nádoba v tomto smyslu, ale je to to ženský lůno. Jo, což samozřejmě jako není nezajímavá představa, ale přesto bych řekl, že můžeme jít v tom zduchovnění opravdu dál a zkusit si představit, že to pro některé lidi je velmi komplikovaný, ale že ta nádoba je vlastně mysl,
která koncipuje ten pohled na svět. A taky možná jste si už někdy všimli, že mysl některého člověka je prostupná a průchozí a relativně objemná, zatímco mysl druhého člověka do ní se nevydá ani hrášit. Jo? A je to takový zvláštní, vlastně, když potom pozorujete ty rozdíly, a proto by se vlastně ten grál dal pojímat jako ten typ mysli, která je skutečně průchozí a sytí kontaktem mezi nevědomým a vědomým tu lidskou bytost. Protože ona jinak nemůže být sycená. Jo, jinak je jenom jako vyživovaná vlastně, ale není nasycená, jo? Nemá pocit smyslu. Proto v té současnosti je tolik zmatku a chaosu, jo? Protože ten starý typ toho přesvědčení se už ukazuje jako nefunkční. Takže takhle to třeba vnímám já, ale na to, co se ptáte, myslím si to možná, že jsem to zkoumal a mám vědět, že v tomhle filmu to takhle jako bylo naznačené. Vlastně. A já jsem za to trochu vděčnější, než za grál, ze kterého se napije Indiana Jones a stane se nesmrtelným. Což si myslím... Já, víte co, já to nesleduju, jak se omlouvám, že to asi necítím správně, ale přijde mi to vždycky takový trochu zoufalý, no, že by to potom znamenalo, že jenom tady ten člověk má ten grál. Pak by se o něm mohli zase přetahovat a... No, místo toho, aby... Jasně, jasně. Tam taky musí plazit a pokořit, že tím mluvím, že všechno je. Mohu tam to cestat, prostě se tak tam jde, tak šlápne do tým jako prázdná, na tý, jak je tam ta propast. Já tomu rozumím, ale v tomhle tom smyslu, kdybych to přiblížil k tomu, těm, řekněme, artušovským příběhům, nebo k těm příběhům okolo svatého grálu, tak pro mě by Indiana Jones byl bližší tomu Gavanovi, tomu dokonalému rytíři, který nepochybuje, nezaváhá a není vlastně lidský. Mně opravdu se přiznám bližší ta postava toho Parsifala, to znamená toho hloupého Honzy, který vlastně váhá, zvažuje, jo, jako není si úplně jistý, ale něco v něm je takového, je to to srdce. Víc je to to srdce prostě, jo, víc je to ta čistší vlastně energie, než ta energie toho perfektního, dokonalého prostě chlapíka. Jak říkám, ke mně to, jak jsem tady mluvil o té současné mytologii, myslím si, že ten mýtus toho supermana, superhrdiny, jako ukazuje na náš zvláštní omyl, přeceňování vědomí a vůbec sil, které jsou v lidském vědomí skrytý, zatímco jiný druh, proto jsem říkal i ten příklad celá toho vědětu, je pro mě jako srozumitelnější, protože je jako lištější. Ale to neznamená, že v něm není božský přítomno. Je, ale ne tak jako na foukle. Jo, tak je to takový jako obyčejnější, jako zkoušu pro mě teda jako lištější. Víc, přesně, víc se to blíží životu. Víc to člověk jako, když se s tímhle potkáte na ulici, tak jako předtím neutíkáte, že jo. Podobně, jak říká někde ten Jirotka v tom Saturninovi, že když dítě, že on je jako ztroskotaj na ostrově a malé pětileté dítě řekne, Bohdá, žízní, nezahyneme, takže by od něj všichni měli utíct v hrůze. Protože když vám takhle malý dítě řekne, Bohdá, žízní, nezahyneme, tak to není příběh z tohoto života. To je příběh z nějaký jiný planety, na který se vlastně nedá žít. Tři kroky a stále tři nohy. Tak je, má k tomu ještě, ano? Mám si dotaz, kde se to je taková ta potřeba toho člověka, že jsou ideály, znám to, že to, co není už člověk opouští, je nějaký ideál. A teď jak říkám si, jestli to je s tím dítětem spojený, že to dítě žije v tom ideálu, v tom dětství, a nemůžeme to popustit, že to je pak nejtěžší neurózy, podle mě vynou z toho opouštění, to je pak jako nejde, už jako trauma se to stane všechno, ale ideálně je to rozpustit. Já si myslím, že to je v člověku od pradávna. Je, vlastně, je. Takže vlastně tady ta jako potřeba toho ideálu, já si myslím, když se právě díváte na malé děti, tak to můžete vidět. Ty děti ještě jsou krátkou dobu tady v tomhletom světě a jejich obraz ideálu je velmi živý a velmi silný.
Myslím si, že to z toho důvodu, že přicházejí ze světa, který je tím ideálem v tomto smyslu. V tomto smyslu. Já někdy, von Jung, víte, ten to řeší jako, on říká, ideál je vynikající jako ukazatel směru, ale velmi frustrující jako cílová stanice. To je asi to, o čem vy mluvíte. Jo, ale teď máme, když se to vlastně rád, říkáte něco, je to jako s tím jako objevit ten ideál okamžitě, jo? Že to je to dítě, který to jako teda říkáte, od někdy přichází na to sobě, jak se to naplňovat. A jestli procházíme tím životem, tak se to nechceme vzdát, že v té dospělosti už je to trošku jako nereální, nebo o to být nereální, to tak jenom... Ne, já si myslím, že to není úplně jako jednoduchý, nebo je to možná ještě jednodušší, než jak vy říkáte, jo. Ten ideál je v člověku živý pořád, samozřejmě v malém dítěti je jako velmi živý, protože ono ještě není přizpůsobený našemu světu, přišlo tam odsud. A představme si, že ten svět v tomto smyslu je světem ideálním, je to svět nevědomý. Jo, je to svět, který není spoutaný zákonem 3D, ale my žijeme ve světě, který je spoutaný 3D. Jo, to znamená, že jeden ze základních pocitů lidských je omezenost a omezení. A už jenom to, že přicházíme ze světa, kdy naše srdce je napojené tady na tenhle ten zdroj, tak samozřejmě je pro mnoho lidí frustrující, protože to, co potřebujeme přijmout, je za A. Víte, kdo je pragmatik? Pragmatik rezignoval na ideál. Kdo je idealista? Idealista rezignoval na reál. Mezi něma se nikdy nemůže dojít k dorozumění. Jo? Je, protože jeden říká, ty si stavíš vzdušní zámky, jo? A ten druhý říká, a ty seš prostě hovado, který ho zajímá, jeho konkrétní jako pragmatický užitek. Jo? Přesto potřebujeme spojit oba ty protiklady. A myslím si, že hezký příklad na to uvádí právě Marie Rouf von Franz, já už jsem o něj několikrát mluvil, kdy ona stavila dům a protože tomu nerozuměla, ale měla peněz celkem dost, nebyla jako hodně, jak se jim říká, investorů, že jo, když stavíte dům, tak jste investor. U hodně investorů, ten, kdo to má stavět, má výhodu, když řekne, no ale tady to vás bude stát prostě 300 tisíc a tady to vás bude stát jenom 150. A investor většinou se uklidní a řekne, a nenašel byste nějaký řešení za 75 tisíc. Jo? To je, a dohodnou se, jo, ten ideál a ten reál se někde potkají. Zatímco Marie Rouf von Franz tenhle problém neměl, takže oni když jí řekli, takhle to bude jako, jako těma penězma, ona řekla, ale pojďte se, peníze mě nezajímá, těch já mám fakt hodně, já chci, aby to bylo takhle, aby to vypadalo. Takže stavitel byl zoufalej, protože ona samozřejmě se nestarala o zákony gravitace. Ani nezajímaly zákony, prostě nějaký statiky, ale jako blbosti vlastně, víte, naprosto nezajímavý. A tak byli zoufalí všichni okolo, i ona. A ona pak měla sen a v tom snu za ní přišel Jung a on letí do nebe. A tam byl ten dům, ten, který ona chtěla. A ona si to prohlížela a všechno tam bylo přesně tak, jak ona si to představovala. A říkala, ona mu říkala Jungovi, tak vidíš, že to jde. On jí řekl, jasně, tady to jde. Tady to jde. Tam se tomu jenom přibližujeme. Tam se tomu jenom přibližujeme. A ještě bylo velmi vtipný, že ona mu ten sen vyprávěla. On se hrozně smál a ona říkala, proč se směješ? A on říkal, stejný sen jsem měl, když jsem já stavil dům. Akorát někdo jiný mě to nevysvětlil, jako tady tu jako souvislost. Takže vlastně to je asi to, jo, že člověk potřebuje nebýt pošetilcem, který trvá na ideálu za každou cenu, to znamená, že chce, aby ten ideál byl ta cílová stanice. To jsou potom zoufalí vlastně všichni, včetně toho, kdo na tom trvá. A zároveň není důvodem rezignovat. Pokud je ideál vaším ukazatelem směru, pak pokud v tom směru uděláte dva kroky, tak je to nádhera. Když budete trvat na tom dojít do cíle, tak to je vlastně ta utopie, že víte, že utopos znamená místo, které neexistuje. Utopos. Místo, které neexistuje. Vždycky je problém, když jako to místo, které neexistuje, mělo být na této planetě, ať už to bylo království boží, anebo komunismus. Vždycky s tím byly problémy. No, to bylo já. To v podstatě dost, dost podobně. Tak jo, tak přátelé, mám dojem, že se nám naplňuje grál.
A chvíli už to potuče vedle. Máte ještě někdo k tomu něco? Jestli jste měl někdy možnost se bavit o tom, co ten grál, část indiána, jestli, nebo jestli oni mají jakoby něco takového, nějakou symboliku, nebo my, ten grál, nebo jestli osobního rozvoje. Já nejsem takový znalec jejich filozofie, abych se tomu nemohl nějak fundovaně vyjádřit, ale jejich symbolika je v tomto smyslu mnohem jednodušší. A rozhodně není takhle komplikovaná, protože pokud jsme nějaký problémy měli my, jako ve smyslu evropským, právě s tím, s tou změnou přechodu na křesťanství, která ještě, jak vidíte, trvalo to tisíc let, než ta duše na to odpověděla těma příběhama, tak si myslím, že indiáni mají podobný problém tak posledních asi 300-400 let. A zřejmě jejich mytologie taky na to bude nějak reagovat. Ale pokud vím, tak jejich posvátní předměty jsou mnohem víc spojený s jejich způsobem života, to znamená, že jako posvátná dýmka třeba, která nese vlastně ten obraz, kruh, který reprezentuje vlastně něco takového. Ale jinak tahle ta symbolika, která směřuje k bytostnému já, je vlastně všem národní. Ty obrazy můžou být různý. Ty obrazy můžou být různý a dokonce ten obraz, kterým bytostný já prožívá indián, je právě daleko celistvější právě z tohoto důvodu, že není zbaven temného aspektu. No, je mnohem víc vlastně plastičtější a bližší lidskému životu. Než ten ideál, který, já jsem o tomhle ani jako nechtěl mluvit, ale obrazy bytostného já, který známe my tady v Evropě, to je třeba Buddha, jo, nebo je to Merlin, který souvisí s těma artušovskýma příběhama, nebo je to právě Ježíš, a oni nemají jenom ten problém, že jim chybí ten stín. Oni mají ještě daleko větší problém právě, že tam chybí ten ženský aspekt. Ve všech těch případech, jo, ten Merlin nakonec nějakou čarodějnici je zakletej do nějakého ledu. O Ježíšovi ani nemluvím. Proto se tady ten vtip to zjevně vystihuje. Jo, kde nemluvím o tom člověku, mluvím o tom obrazu, který je o něm vytvořený. Buddha taky vlastně s ženským elementem má problém. Takže v tom bych řekl, že je ten rozdíl, jo? Ten ideální obraz bytostního já není ochuzen o ty přirozené prvky, stínový a protikladný, ženský. Dokonce oni mají vlastně tu bílou bizoní ženu, že jo? To je ta, která jim přináší vlastně tu hlubokou moudrost a ona je aspekt bytostního já, nebo obraz bytostního já a zároveň je to žena. Oni s tímhle tím oni prostě problém nemají. Ale říkám, nejsem tak kompetentní, abych vám k tomu mohl něco pořádného říct. Tak jo, přátelé, tak já nevím, tak já vám přeju, ať naleznete to, co, pro co jste se narodili. Kdyby to měl být třeba ten pohár. My u nás v hospodě máme asi 30. Jsou z hokeje. Kdyby vám nějaký chyběl, tak přijde. Tu lahvinku. Tu lahvinku, co jste se přinesli. Ta je taky pěkná. Tak jo, mějte se moc krásně.